Dobrý den, vážení účastníci našeho dnešního jednání. Ráda bych vás přivítala na společném jednání dvou odborných panelů. Tuto akci organizuje jednak Česká školní inspekce a projekt Komplexní systém hodnocení a jednak Národní pedagogický institut a projekt SIPO. Proč jsme se rozhodli pro společné jednání? Domníváme se totiž, že profesní rozvoj ve školách je velmi důležitou součástí jak hodnocení, které provádí Česká školní inspekce, tak samozřejmě aktivit, které provádí Národní pedagogický institut. Začneme takovým sledem prezentací a potom bude následovat rozdělení do skupin, a tam budete mít příležitost volně diskutovat. Tak. Takže ta první prezentace se týká právě dat České školní inspekce a toho, jak Česká školní inspekce vnímá profesní rozvoj ve školách. Ta data byla sesbírána ve školním roce 2019-20 a z komplexní inspekční činnosti. To znamená, že sběr dat skončil přibližně v březnu roku 2020, tedy ten vzorek je o trochu menší, než bývá v jiných školních letech. I přesto se domnívám, že ta data pro vás budou zajímavá a relevantní. Tak teď se chvilku zamyslete nad tím, když se řekne pojem profesní rozvoj, tak co vás napadne, jo? O čem začnete přemýšlet, když řekneme pojem profesní rozvoj? Tak spoustu lidí jako první napadne něco ve smyslu, a kde na to máme vzít čas? Nebo když jsou třeba ze školy, která je maličká, tak jak si to zařídit, aby se vlastně mohli profesnímu rozvoji věnovat a třeba někam jet nebo si pozvat nějakého lektora. Případně, kdo nám to zaplatí, i když je nutno říct, že tohle je v poslední době i díky šablonám nebo díky právě nabídce systémových projektů určitě problém menší. Tak učitelé mohou přemýšlet vlastně, proč vůbec by se jako měli, nebo v jaké oblasti by se měli vzdělávat jaká témata si vybírat, aby ten profesní rozvoj vedl k tomu, o čem je, čili k zlepšování výsledků žáků. A ty výsledky berme v širokém slova smyslu, protože výsledkem nemusí být jenom známka na vysvědčení. Ale výsledkem může být třeba také pohoda žáků, to, čemu říkáme well-being a podobně. Nebo můžete klást otázku, jestli ta moje představa o dalším profesním rozvoji je prostě reálná, nebo je realistická vzhledem k možnostem školy. Mám třeba jasnou představu o tom, co to je kvalitní výuka, když například sedím ve vyučující hodině, kterou vede kolega. Vím, na jaké aspekty se zaměřovat, nebo naopak mohl bych se tím, že sedím ve výuce kolegy nebo kolegyně, mohl bych se od něj něco naučit? Nebo dokážu reagovat na změny? Teď určitě jste všichni zaznamenali například změny v rámcovém vzdělávacím programu pro základní školy. Tak vlastně, jak se to promítne na naší každodenní práci. Podobně mohou ale přemýšlet i ředitelé. Je to, co děláme ve škole, efektivní? Má to skutečně vliv na ty žáky? Jak zjistit nejlépe vzdělávací potřeby učitelů? A když už je zjistím, tak jak je naplňovat? Mám začínající pedagogy ve škole. Jak dobře pečovat o jejich potřeby? Co mám pro ně udělat, aby mi neodešli v prvních dvou letech po nástupu, tak jak odchází řada z nich? A když už absolvujeme nějaký profesní rozvoj, tak jak to zařídit, aby se to, co se naučíme, tak aby jsme dokázali vlastně
uplatňovat v každodenní výuce. Já teď jenom ještě řeknu, že pokud někde vidíte tu zkratku DVPP, tak ale tak, jak o ní bude dnes přemýšlet a jak o ní přemýšlíme v této prezentaci, tak tím nemyslíme jenom to certifikované DVPP, akreditované, ale myslíme tím nejrůznější formy profesního rozvoje. Tak možná tam i nějaké další otázky chybí a pro ty bude třeba příležitost diskutovat je v těch nadcházejících diskuzních panelech. No a teď nastává právě ta fáze těch čísel, těch dat. Tak jaká je realita při hodnocení škol Českou školní inspekcí? Vy určitě všichni víte, že pracujeme s takzvaným kriteriálním hodnocením. Máme zhruba 25 kritérií kvalitní školy, které jsou rozděleny do 6 oblastí. Ta oblast 2 je věnována pedagogickému vedení a oblast 3 je věnována přímo pedagogům. A jedno z těch kritérií v té oblasti 2 vidíte tady popsáno. Vedení školy usiluje o zajištění optimálních personálních podmínek. Cíleně pečuje o naplnění relevantních potřeb každého pedagoga, o jeho profesní rozvoj. Vytváří podmínky pro výměnu pedagogických zkušeností a účinně pečuje o začínající pedagogy. Pokud se budete chtít podívat ještě na podrobnější popis, co to znamená ta výborná úroveň, tak všechny ty popisy té výborné úrovně jsou k dispozici na stránkách České školní inspekce v sekci dokumenty. A když Česká školní inspekce školy hodnotí, tak každé to kritérium hodnotí ve 4 úrovních. A ty úrovně jsou výborná, očekávaná, vyžadující zlepšení a nevyhovující. A tady máte sečtený podíl škol, které byly hodnoceny úrovní vyžadující zlepšení až nevyhovující. Vidíte, že to je čtvrtina, více než čtvrtina škol. V základním vzdělávání se blížíme až skoro ke třetině škol. Ještě chci upozornit na to, že v těch středních školách tady máme střední odborné školy. Pokud bychom započítávali gymnázia, tak se o jednotičky procent trošku vylepšíme. Ale my jsme sem záměrně teď dali ty odborné školy, protože u nich je to vedení a organizace té školy samozřejmě výrazně komplikovanější než na gymnázii. Tady je podobný snímek, ale vidíte tam modrá čísla. Ty modré hodnoty znamenají naopak podíl škol, které byly hodnoceny tou nejlepší úrovní, tou výbornou. Tak vidíte, že jsou to opravdu jednotky procent. A v případě třeba střední škol, když si představíte náš vzorek, tak je to třeba jedna, maximálně 2 školy za rok, nebo za ten uplynulý rok, kdy vlastně inspektoři tu školu v tom kritériu, které jsme si představili, ohodnotili tou úrovní výborná. Takže tady vidíte, že máme co zlepšovat. Tady vidíte vlastně teď jakoby podrobnější rozbor toho, proč říkáme to, co říkám. Tady vidíte, jak na tom jsou školy v různých parametrech toho zjišťování potřeb, o kterým se tady budeme bavit v rámci diskuzních skupin. Tak vidíte dobře, přes 90% škol je ohodnoceno tak, že teda zpracovává plány profesního rozvoje, ty plány DVPP. Tak dobrá. Když ale se podíváme už na takový podrobnější parametr, sleduje a vyhodnocuje potřeby učitelů a dává je do souladu s potřebami školy, tak tam už se jaksi dostává, snižuje ten podíl úspěšných škol. A pokud se podíváte na jakoby ještě tu další úroveň, že dokonce pro každého jednotlivého učitele se vytváří plány osobního profesního rozvoje, tak tam už se pohybujeme okolo jenom desetiny škol, které toto kritérium naplňují. Ne všichni učitelé
mají vlastně možnost ovlivňovat svůj profesní rozvoj. Tady vidíte, jak odpovídají učitelé, máte možnost ovlivnit četnost účasti na vzdělávacích akcích, tak 80% přibližně učitelů na základní škole a 90% na střední odpovídá, že ano, ale pořád ještě máme poměrně vysoký podíl učitelů, kteří říkají, že ne. Musíme si uvědomit, že v českém vzdělávacím systému působí okolo 150 tisíc učitelů. Takže oni samozřejmě, za nimi jsou konkrétní desítky učitelů, v některých případech samozřejmě stovky učitelů, kteří prostě ty možnosti, někde i tisíce, kteří ty možnosti nemají. Tak, tady budou dva snímky, které ukazují to, vlastně v jakých oblastech se nejčastěji učitelé vzdělávají. A tady ty snímky jsou udělány tak, že porovnáváme základní a střední školy. Vidíte, že nejoblíbenější forma jsou vlastně ty oborové znalosti. My přitom víme, že učitelé se cítí docela dobře připraveni, když přichází začínající učitel z fakult vzdělávající učitele, když přichází do školy, tak se cítí poměrně dobře připraven právě v tom oboru. Ale většina těch oborů postupuje samozřejmě hodně rychle dopředu, zvlášť těch středních odborných školách, takže učitelé se potom v těch oborových znalostech dovzdělávají. Poměrně hodně se vzdělávají i v těch metodách a formách výuky, ale pak už se dostáváme do výrazně nižších procent. My víme, že bychom měli směřovat k tomu, aby žáci dokázali ty vědomosti uplatnit v praxi, aby dokázali nabývat funkční gramotnosti. A podle rámcových vzdělávacích programů samozřejmě ten náš největší cíl je dosahování klíčových kompetencí. Ale v této oblasti už se vzdělává výrazně menší podíl učitelů a vidíte, že na střední škole je to ještě výrazně méně než na základní škole. O tom se zdá, že učitelé na středních školách nemají až tak problémy s chováním žáků, protože se v tom ani nemají kolikrát potřebu zřejmě vzdělávat. Ale to, co pak třeba někdy vidí i inspektoři, nebo tak, jak ten management třídy probíhá, tak inspektoři samozřejmě občas vidí, že tam je prostor ke zlepšení. Tak je to takové téma na zamyšlení, jestli se v této oblasti dále neposouvat. Potom jsou to třeba projevy prevence rizikového chování žáků, tak tam zase ty střední školy jakoby se zdá, že vlastně to nepovažují za nutné, říkají si, už to není povinná školní docházka, no tak co, tak opustí, tak přestanou chodit do školy, opustí, to je prostě jejich odpovědnost. Ale když si představíme, že jsou to naše děti, ty středoškoláci, tak už možná k tomu máme trochu jiný postoj, k tomu, jako aby nám třeba naše dítě odešlo předčasně ze vzdělávání, předtím, než ukončí třeba střední školu. No a potom se zdá, že na střední škole se nám vypaří žáci z SVP, čili se speciálními vzdělávacími potřebami. Mnohem méně se tam zohledňují jejich potřeby, ale pro řadu těch žáků oni ty potíže mají i nadále a musí se s nimi nějakým způsobem vypořádávat. A je dobré, když učitelé o nich minimálně vědí a podle svých možností na ně reagují. A pak dovednosti ICT, ty jsem tu nechala záměrně. Určitě v téhle oblasti jsme udělali za poslední rok, kalendářní rok, když řeknu, významný pokrok, ani nám nic jiného nezbývalo. V oblasti ICT se zlepšili všichni a mimochodem třeba i pedagogové z mateřských škol nebo vedení mateřských škol, aspoň podle našeho zjišťování, udělalo obrovský pokrok. Naučili se používat digitální technologie v komunikaci s rodiči, se zákonnými zástupci dětí, třeba v mateřských školách. Naučili se připravovat pro děti i někdy třeba nahrávat nějaká výuka nebo vzdělávací videa.
pracovat s Instagramem, Facebookem a podobně. Takže tady vidíme, že tyhle ty dovednosti se opravdu výrazně posunuly. Co je hodně málo využíváno, a to jsou vzájemné hospitace. Může to být samozřejmě také způsobeno tím, že učitelé prostě, že učitelů není vlastně dostatek. Ty učitelé, co mají volnou hodinu, tak jsou v pohotovosti vykrýváni pro třeba suplování a podobně. Ale ne všude jsou to objektivní příčiny. Někde je to tak, že prostě se do toho pedagogům nechce. Tady vidíte, že jen okolo 5% škol využívá hospitace jako k profesnímu rozvoji, svému profesnímu rozvoji. Naopak taková ta výměna informací o metodách, formách výuky a podobně, tak ta je používaná poměrně často. Otázkou samozřejmě je, v jakém smyslu vlastně, jakoby, jak se odehrává, jestli je to jenom nějaké krátké předání informace o přestávce mezi dveřmi. Potom je zajímavé třeba ta spolupráce v rámci předmětových komisí nebo metodických orgánů. Na to Česká školní inspekce upozorňuje dlouhodobě, že vlastně tyto, že metodické orgány často spolupracují spíše formálně, nebo prostě nevyužívá se dobře ten jejich potenciál. Možná, že i proto třeba teď budete mít příležitost o těchto záležitostech více diskutovat. Přibližně třetina škol přibližně na třetině škol pedagogické vedení poskytuje zpětnou vazbu učitelům v souvislosti s tím, že absolvují třeba nějaké vzdělávání a vedení školy se třeba jde podívat do hodiny a nějakým způsobem na to reaguje. Tak i tady jsou rezervy. Učitelé přitom, pokud se jich dotazníku ptáme, jak velký pozitivní dopad mělo hodnocení či zpětná vazba na vaší práci, tak vlastně naprostá většina těch učitelů vlastně uvádí, že velký. Jakým způsobem ověřují střední školy přínosy dalšího vzdělávání pedagogických pracovníků, tak zajímavé, tak 60% říká, že při hospitacích, více jak 82%, že se dotazuje pedagogů. Když se díváme na analýzu výsledku žáků, tak už je to jenom přibližně pětina škol. Ale co je zajímavé, vedení škol a učitelé v té konkrétní škole mají poměrně odlišné názory na to poskytování zpětné vazby. Tady vidíte snímky za opět střední školy a vidíte tu vlevo dotazník pro učitele středního vzdělávání a vpravo dotazník pro ředitele. A otázka pro učitele je, kdo a jak často vás hodnotí nebo vám poskytuje zpětnou vazbu. A teď zaklikávají vícekrát za rok je to zeleně, tmavomodrou je nikdy. Jo? Takže zástupce školy přibližně v 46%, ředitel v 40%. Ale co na tu stejnou otázku odpovídá vedení školy? Odpovídá, že zástupce v 66% a ředitel školy v téměř 60%. Takže tady vidíte, že ten podíl, ty názory učitelů a vedení školy se teda poměrně radikálně liší. Jo? Ale není to pouze tato položka. Tady je podobná položka, která se týká ale základních škol. Tak vidíte zase, jo, že zástupce ředitel školy udávají učitelé přibližně v 58%, ředitelé v 70% a učitelé udávají přibližně v 57% opět, že tedy to poskytuje ředitel školy a
Ředitel školy si myslí, že v 70%. Tak tohle je na zamyšlení. Protože pokud ředitelé opravdu poskytují tu zpětnou vazbu, tak evidentně si učitel není v řadě případů vědom toho, že to je ta zpětná vazba. A co je další zajímavá informace? Učitelé si poskytují zpětnou vazbu navzájem mnohem častěji, než si to myslí jejich vedení školy. Jo? Tady vidíte vlevo údaje za základní školu a vpravo za střední. Takže dotazníku pro učitele odpovídá 54% učitelů, že vícekrát za rok mě hodnotí učitel, jiný učitel. Ředitel si myslí, že vícekrát za rok konkrétně učitele jiný učitel hodnotí pouze v 37%. Ty údaje jsou celkem na střední škole podobné. Ještě se podíváme na další podobný. Žáci a rodiče hodnotí učitele mnohem častěji, než se domnívají ředitelé těchto učitelů. Tady vidíte zase informaci pro střední školy, kdy učitelé odpovídají, kdo a jak často vás hodnotí nebo vám poskytuje zpětnou vazbu. Je to pořád ta stejná vlastně otázka, kterou se zabýváme, ale tady už mluvíme o žácích a zákonných zástupcích. Takže žáci, učitelé říkají, že vícekrát za rok je v 26% ty učitelé odpovídají, že žáci hodnotí vícekrát za rok a ředitelé si myslí, že to je pouze v 6%. A u rodičů je to podobné, tam téměř 19% učitelů říká, že je hodnotí vícekrát za rok zákonní zástupci. A ředitel se domnívá, že to je pouze v 7%. Takže opět je to na velké zamyšlení, co vlastně se v těch našich školách odehrává, že učitelé a ředitelé odpovídají tak odlišně. Tady máte podobný údaj, ale za střední školy opět třeba hodnotí mě žáci, 34% učitelů a pouze 9% ředitelů se toto domnívá o svých učitelích. Takže opravdu je to něco, co když takhle vidíte v těch tabulkách, tak to vzbuzuje otázky. Tak už se blížíme ke konci těch čísel. Tady vidíte informaci, která je vlastně o tom, jak se liší situace na plně organizované škole a na škole pouze s prvním stupněm. Tady si klidně také můžete samozřejmě dosadit třeba mateřské školy, protože ty školky jsou na tom podobně. Tak vidíte, že celkově mají lepší podmínky pro to vzdělávání prostě plně organizované nebo vlastně často větší školy. Třeba to vidíte v té oblasti účast na konferencích nebo seminářích s pedagogickou tematikou, setkávání s členy vedení jiných škol, tak toto si může dovolit 44% plně organizovaných škol a jenom 16% těch škol pouze s prvním stupněm. Podobně nad tím položka semináře k prohlubování odborné kvalifikace, takže téměř 60% škol plně organizovaných a 23% škol s prvním stupněm. Takže vidíte, že pokud uvažujeme o profesním rozvoji na školách, nemůžeme se ke všem školám vlastně chovat stejně. Zrovna tak Národní třeba pedagogický institut nebo další vzdělávací instituce, třeba vysoké školy, když připravují kurzy nebo nějaké programy profesního rozvoje učitelů, měly by myslet na to, že nemáme všechny školy stejné. Zrovna tak, jako ne všechny školy vzdělávají přibližně stejné žáky. Není to tak ani náhodou, ale na to by byla samostatná třeba dvouhodinová prezentace.
Tady je takové shrnutí, připravili jsme ho pro ředitele středních škol, protože vlastně ty naše příklady inspirativní praxe jsou hodně ze středních škol vybrané, tak o prohlubování odborné kvalifikace. Mimochodem nejčastější vzdělávání, které absolvuje ředitel střední školy, tak je na téma legislativy. V posledních letech se ukazuje, že vlastně se pozornost převažuje i směrem k těm akcím mimo ty klasické semináře, kurzy, akreditované programy, ty, které známe z minulých let. Je to také v souvislosti například s tím, jak probíhají třeba, probíhá implementace takzvaných krajských akčních plánů. Samozřejmě v případě základních škol to můžou být i ty krajské akční plány, ale i ty místní akční plány. Co je zajímavé, nebo tak zajímavé to není, ale viděli jsme, že na středních školách se až tak ředitelé nedomnívají, že je podstatná individualizace vzdělávání, pedagogická diagnostika, poradenství, anebo podpora gramotností a klíčových kompetencí. Česká školní inspekce a určitě i Národní pedagogický institut, my to nevidíme jako dobrou praxi. A to proto, že pokud sledujete data ze vzdělávací politiky, tak víte, že nám výrazně narůstá podíl žáků, kteří předčasně opouštějí vzdělávání. Zejména se to samozřejmě týká těch středních škol. A v souvislosti s tím dlouhodobým uzavřením škol, tou pandemií, tak ta situace jako ještě se výrazně zhorší. Jo? Uvidíme, že ta data budou narůstat. A to, že zavření škol a distanční výuka zhoršuje i psychickou pohodu žáků, ona zhoršuje i psychickou pohodu samozřejmě učitelů a rodičů, vlastně všech, kteří se školami mají něco společného, tak samozřejmě tohleto, všechny tyhle aspekty nás vedou k tomu, že bychom důrazně apelovali na to, aby se i střední školy věnovaly vlastně téhle problematice, protože prostě nestačí žáky jenom perfektně naučit dějepis, chemii a nebo strojírenství, ale naší povinností taky je z nich vychovávat pokud možno i psychicky zdravé jedince a jedince připravené na řešení nejrůznějších nástrah, které nám všem život přináší. Tak a tady už se chýlím k úplnému závěru té prezentace. Vy jste obdrželi ty připravené příklady inspirativní praxe, tak já jenom ještě vysvětlím, jak oni vznikají. Česká školní inspekce realizuje projekt, který se jmenuje Komplexní systém hodnocení. A v rámci tohoto projektu vlastně ke každému z těch kritérií, které jsme si tady stručně představovali, tak připravuje takzvaný příklad inspirativní praxe. Co to je? Je to vlastně případová studie konkrétní jedné konkrétní školy a ta studie je cílí na jedno konkrétní kritérium. Takže vy, když jste dostali ty dva příklady, tak jste si všimli, že ten jeden příklad, ten se církevní základní a střední školy z Plzně, tak cílí na kritérium 2-3. To je to kritérium, které jsme si tam představovali úplně na začátku. A ten druhý příklad je ze střední polytechnické školy v Olomouci a cílí na kritérium 3-5. Pedagogové aktivně spolupracují na svém profesním rozvoji. Těch příkladů bude celkem vytvořeno 80, jsou vybírány tak, aby zahrnovaly různé typy škol i různé stupně škol, takže jsou z mateřských škol, z malotřídek, z plně organizovaných základních škol na venkově i ve městě, ze soukromých škol, nebo ze škol z obecních škol, ze škol krajských, nebo s jiným zřizovatelem, než jsou obce a kraje, třeba z církve i soukromé školy. Ty budou potom zveřejněny na našem metodickém portálu, ale vy vlastně díky tady tomu účasti na tom panelu máte příležitost se
seznámit alespoň se dvěma těmi příklady. Vy jste k ním dostali i nejenom vlastně ten podrobný popis, jakoby tu případovou studii, tu cestu, kterou třeba ta škola urazila k tomu, aby mohla být opravdu tou inspirací. A vidíte, dostali jste i takzvané přílohy, kde se můžete konkrétně inspirovat i třeba pro vaši školu. A nad těmito příklady budou jednotlivé diskuzní skupinky komunikovat. Vždy budete přiřazeni k jednomu PIPu, ale samozřejmě pokud vás zaujme myšlenka z druhého PIPu, tak je to úplně v pořádku. Zapisovatelé klidně poznačí, že třeba ta poznámka vaše je i z toho druhého PIPu. Tak, protože prezentace nyní skončila, tak já přestanu sdílet a máme chvilinku na případné dotazy. Chci se zeptat, jestli máme nějakou informaci v chatu. Vidím, já projíždím teď chat. U středních škol, dobrý den, u středních škol to není spíše ochota a neochota se vzdělávat v oblasti chování žáků a gramotnostek, ale spíše nedostatek potřebných seminářů směřovaných na střední školy. Tak samozřejmě, ale pro střední školy se už můžou hodit i takové semináře, které jsou pro základní školy. Postupně se ta nabídka těch seminářů prohlubuje. I Česká školní inspekce nyní vlastně připravuje nějaký takový vzdělávací program, který se bude toho tématu týkat. Případně chce někdo zareagovat teď z účastníků tady na tuto poznámku o nabídce seminářů? Já to jenom doplním, to jsem napsal já, jsem Radim Vajda. Jde o to, že vždycky ty semináře jsou dohromady základní školy, střední školy, mateřské školy, je to takový ten myšmáš a vždycky se tam přihlásí víc logicky pedagogů základních škol a pak se to nakonec zvrhne na ty základky. A my máme bohužel zkušenosti s tím, že lektor třeba řekne, no s tím jsme se třeba ještě na střední škole nesetkali a vlastně není ochoten jakoby poradit. A my třeba máme plán DVPP, že půjdeme na gramotnosti a tak dále, ale nakonec se ukáže, že ti učitelé nechcou, protože řeknou, to je zase ztráta času, zase se to zvrhne na základky a my se zase nic nedovíme. Typicky je to inkluze, jo. Inkluze je prostě, my chceme, ale prostě pro nás, pro střední školy, oni řeknou, no ale to by u vás třeba na středních školách vůbec nastat nemělo. A my říkáme, ale to nastává běžně, co s tím máme dělat? My nevíme, řekne lektor. A říct těm učitelům, půjdete na další vzdělání v inkluzi, no tak prostě panická hrůza, že já přijdu o 5 hodin maturitních předmětů a nic se nedovím. Jo? Takže to je spíš to, co nás jako střední školy trápí. Děkuju za tu poznámku. Já vlastně k tomu mám takový jeden podnět, protože v současné době je možné, ty semináře, že jo, realizují se online a je možné vlastně, aby si jakoby ten seminář objednala škola pro svůj pedagogický sbor, jo, a tím teda vlastně přirozeně přimějete toho lektora, že on, pokud je jen trochu soudný, tak se prostě připraví na tu problematiku střední škol. Je to jedna z možností, jinak máte samozřejmě pravdu, že když se tam promíchají, tak tam vždycky nějaký stupeň školy bude v defenzivě. Chce ještě k tomu někdo reagovat? Tak paní Šlajchová, děkuju. Dobrý den všem. Já jenom jsem asi dobrou zkušenost, že my jsme speciálně dělali pro střední školy v rámci krajského akčního plánu. Tak tam prostě byla příležitost vyloženě udělat speciální program třeba pro metodiky prevence, výchovné poradce a tak dále. Jo, tak i tam je možnost si to objednat jenom pro ty střední školy. Mm-hmm. Děkuju. Děkuju, takže to je dobrý podnět. Tak rozbíhá se nám diskuze, tak ještě si dáme pana Koubka. Dobrý den, Petr Koubek, já jsem z Národního pedagogického institutu a chtěl bych doporučit ještě jednu zkušenost. Jsem manažerem metodické podpory v projektu PP Uč, který je teda pro základní školy, ale zkušenost máme takovou, že my nabízíme jednou za půl roku pro každou vzdělávací oblast něco, čemu říkáme společenství praxe a je to vlastně takové lektorované nebo facilitované setkání učitelů s přibližně obdobnými zkušenostmi, tedy se zkušenostmi z nějaké vzdělávací oblasti a děláme to tak, jak naznačovala paní doktorka Pražáková.
To znamená, ta škola si poměrně dlouhou dobu s tím lektorem velmi solidním způsobem domluví celý scénář. Jo? Takže to není jenom tak, že pošlou nějakou otázku nebo vymezení témat, ale připravují to společně. A podle mě obecně jako společná práce nebo spolupráce, jak o tom mluvil teď Andy Hargreaves, který tady byl, ta profesní spolupráce může být cestou. A do profesní spolupráce můžete zahrnout právě i lektory, pokud jste s nimi delší dobu v kontaktu a oni na to přistoupí, to je jasný. Jo? Děkuju. Tak já moc děkuju a moc děkuju také za to, že se nám už vlastně na začátku podařilo vytvořit takovouhle jako sdílnou atmosféru, takže myslím, že ten náš den společný bude hodně plodný. Já ještě tady upozorním v chatu na informaci právě paní ředitelky Hřebecké, která je právě, myslím, ta malotřídní škola nebo malá škola, takže ta se ano kýve, že to tak je. Takže samozřejmě organizačně vnímá jako velký problém ty vzájemné hospitace. Na druhou stranu i tato škola je příkladem inspirativní praxe pro jedno z kritérií, takže zřejmě tu svoji práci dělá dobře. Takže já děkuji za tuto poznámku a pak tady pan Janata dává spíš takovou řečnickou otázku, jestli si umíme dobře dát tu zpětnou vazbu. Tak to samozřejmě víme, že není tak jednoduché a můžete o tom diskutovat i ve skupinkách. Ještě upozorním v chatu, že paní Šlajchová dodala odkaz na zapojme všechny, čili na jakoby takový rozcestník s různými vzdělávacími programy. Tak a teď, jestli dovolíte, tak bych se přesunula k dalšímu bodu programu a to bude vlastně přednáška pana doktora Matury, což je zástupce ředitele na gymnáziu Přírodní škola. Ten gymnázium Přírodní škola je také jedním z našich takzvaných PIPů, neboli příkladů inspirativní praxe, ale ten tu dnes nepředstavujeme, protože se nám nehodí, jakoby nehodil tady do koncepce toho tématu, ale až budete ty příklady vidět, nebo kdybyste chtěli třeba nějakou inspiraci na téma, jak učitelé podporují rozvoj občanských kompetencí žáků, tak právě tahle ta škola byla vybrána pro nás jako ten příklad. A škola je to malá a hodně netradičně alternativní. A vidíte, že i ten název distanční výuka cesta k širší kolegiální podpoře a profesnímu rozvoji s otazníkem vlastně vypadá, že to možná nebude jenom taková ta přehlídka těch super nejlepších příkladů, který ta škola dělá, jak se jí všechno daří. Takže se těšíme a předávám slovo panu kolegovi Maturovi. Dobrý den, já děkuji za uvedení paní Pražákové. A to, co ode mě uslyšíte dneska, je úvaha vlastně na téma, proč si myslíme, že doba covidová je pro kolegiální podporu a rozvoj kolegů obecně velmi jako dobrým startovacím bodem. Taková vstupní úvaha na téma a potom bych rád doplnil a představil vám, nabídl naší zkušenost tím, jak jsme se vlastně s profesním rozvojem a kolegiální podporu hlavně vypořádali v uplynulém roce a na závěr bych dal nějaké shrnutí. A připravil jsem si teda tady pro vás, doufám, že se mi to podaří nazdílet, nějaké malování. Tak, share screen. Tak, když jsem do toho vstupoval, tak jsem si nejdřív musel ujasnit, jaká je ta výchozí pozice. A uvědomil jsem si, že vlastně velmi důležité je se neptat, proč bychom se měli rozvíjet, vzdělávat, vzájemně podporovat. Ale proč by to každý z nás měl jako chtít aktivně dělat? Protože třeba u nás ve škole není úplně fronta na to, jako, aby kolegové mohli chodit do kurzů dalšího vzdělávání a podobně. Takže si dovolím krátkou úvahu na tohle téma. Máme tady nějakou osobnost učitele. Ta po tom, co projde vzděláním, tak má nějaké vnitřní nastavení, samozřejmě nějakou dobu hledá ten svůj přístup, ale postupně se etabluje na škole. Většinou to bývá poměrně rychle, protože ta situace je náročná
A vedle toho má nějaké kolegium, s kterým teda musí více či méně spolupracovat. Vedle toho jsou samozřejmě žáci, jsou středobodem toho a jejich rodiče. Ten učitel potom na základě toho, jaké jsou okolní podmínky, tak volí nějaké cíle výuky, má nějaké technické prostředky pro to, dejme tomu, které jsou dostupné a samozřejmě volí nějaké výukové metody. To všechno je vzájemně provázáno. Já bych samozřejmě tady i vzhledem k té kolegiální podpoře měl malovat nějaké vztahy, které to dokumentují. A znamená to, učitel prostě potřebuje komunikovat s vedením školy, s ostatními kolegy. Samozřejmě má nějaký vliv na žáky. Podle toho, jaké volí metody, tak potom dostává zpětnou vazbu od žáků, samozřejmě zpětnou vazbu od svých kolegů. A může to upravovat, ale ta otázka, proč by se měl chtít dál jako rozvíjet a vzdělávat, stojí na tom, že ten učitel vlastně ve skutečnosti je taky jakýmsi žákem neustále a má nějakou pyramidu potřeb, hodnot. My ji všichni známe, vnímáme ji směrem k žákům, ale ona se týká i toho učitele. A za standardní situace je vlastně pravdou, že učitel, který už nějakou dobu učí, tak v podstatě by se měl touhu vzdělávat ve chvíli, kdy je buď altruista, nebo je nějakým způsobem učení tím jeho hobby a dá ho na vrchol té pyramidy těch svých potřeb. To znamená, že vlastně rozvíjí svůj zájem. A upřímně teď zcela sebekriticky si myslím, že řada pedagogů, kteří mají rodiny, mají nějakou už zkušenost, tak samozřejmě to může částečně být pro ně ten obor té realizace, toho jako zájmu, ale často to může být utlumeno řadou dalších věcí, jako už jsem říkal, třeba ta rodina a podobně. A teď mluvím teda o širokém pedagogickém kolegiu. Samozřejmě je spousta lidí, kteří to tak mají nastaveno a to další vzdělávání, ta realizace nastává a mají o ní zájem. Ale nebývá to pravidlem. A to, co jaksi tady zaznělo v té úvodní přednášce, co se mi hrozně líbilo, bylo, že vlastně vedení má vytvářet podmínky pro to další vzdělávání. A já si myslím, že to vedení ten úkol nemá lehký, protože ono vlastně musí dostat toho učitele do té pozice na tom vrcholu té pyramidy, aby ten učitel sám měl zájem o tu kolegiální podporu a o to další vzdělávání, o to, aby jaksi neustále zvažoval, jestli ty jeho metody, prostředky zvyšují nebo zlepšují výkony žáků a dojím naproti. A toho se docílí samozřejmě jednoduše tím, že máte to nařízeno, je potřeba, abyste na další vzdělávání se účastnili a lze to jako vložit na toho učitele zvenku, ale může to vést k určitému formalismu. Takže nabídka DVPP bude někde daná, bude nějaký plán, jako samozřejmě ten máme, ale v tom hodnocení, co říkala paní Pražáková, my bychom určitě spadali mezi ty školy, které jako mají co zlepšovat. A ti učitelé si z toho povinně něco vyberou a v čase, který jim zbývá a si v tom malém prostoru, který na to najdou, tak teda něco absolvují. A pak, tím, že je to jako zvnějšku vložené, je otázka, do jaké míry, potom to jako aplikují na tu svoji výuku a ověřují, jestli to teda nějak funguje. Vlastně to, co to vedení jaksi udělá, je, že nařídí, to znamená vloží zvenku a já bych chtěl si tady vlastně uvědomit, že to, co nám umožnila distanční výuka, je přesunutí té potřeby, té kolegiální podpory a dalšího vzdělávání do mnohem jako bazálnější roviny té pyramidy toho učitele, té osobnosti toho učitele. To znamená někam do oblasti
do oblasti toho bezpečí, jo? Protože najednou učitel se ocitl v situaci, kdy každý kolega, vlastně, který mohl pomoci, tak byl velmi cenný, jo? Takže ocenil to kolegium. Žáci se dostali do úplně jiné situace, nebyli vidět, nejsou na dosah. Technické prostředky se zcela změnily. Takže vlastně potřeba rozvoje a kolegiální podpory se dostala někam na bazální rovinu té pyramidy té osobnosti každého z našich kolegů. Takhle jsem to vnímal v našem kolegiu. A najednou se to stalo jako středobodem našeho jednání a našeho konání. A myslím si, že to je velmi cenná zkušenost do dalších let, jak vlastně k tomu dalšímu vzdělávání přistoupit a jak tu motivaci třeba podpořit. Takže to je taková vstupní úvaha. Doba covidová, a to je zároveň první odpověď na tu otázku v úvodu tohoto mého příspěvku, je podle našeho mínění velmi dobrým startovním bodem pro to, jak to další vzdělávání a kolegiální podporu nastavit, podpořit a rozvíjet. A teď bych teda přešel k tomu, jak to proběhlo u nás na škole. Budu se snažit být stručný. A jak tedy naše gymnázium, přírodní škola vypadala v době covidové. Vlastně řada učitelů se ocitla v nové situaci, protože distanční výuka ta na naší škole nebyla jako úplně moc v kurzu. My jsme škola, která se spíš orientuje na to být s dětmi hodně v kontaktu a dostat je ven z budovy, dělat projekty, projektovou výuku, dělat aktivity, které nutně nejsou lokalizovány do té jako školní budovy a podobně. Takže distanční výuka byla pro každého učitele přírodní školy poměrně jako novou zkušeností. A my jsme na začátku si uvědomili, že tohle bude vyžadovat velkou podporu, takže jako z vedení vyšlo to, že jsme nastavili kolegium tak, aby se velmi často opakovalo, aspoň z našeho pohledu. Takže jsme každý týden online věnovali setkání určitě 2 hodiny. A to proto, aby byl prostor, jako skutečně si ze začátku ty věci probrat a nazdílet, byť teda na dálku, tak z očí do očí alespoň a dostatečně prodiskutovat. Ty 2 hodiny nám přišly poměrně dost, ale na druhou stranu zase ta organizace časová to umožňovala, takže to bylo pozitivum, které to umožnilo. A dali jsme tomu nějakou strukturu, kam jako první jsme zařadili zprávu třídního učitele o žácích. A ty třídní učitelé, na ty byla teda kladena veliká zátěž, všichni to asi víte, a proto jsme chtěli, aby ty jejich zprávy měly prioritu. Takže jako první prostě jsme si stanovili nějakou strukturu, tu jsme drželi a chtěli jsme slyšet nejdřív o tom, jak jsou na tom žáci, protože to byla pro nás jako zpráva z bojiště, jak si stojíme my, jo. V odrazu toho, jak jsme viděli žáky, ať už očima třídních učitelů nebo u jednotlivých učitelů předmětů, jsme prostě si mohli říct, jak si ty naše postupy stojí a kde je potřeba podpořit a kde je potřeba ubrat. Takže kromě toho, že tyhle ty zprávy zazněly, tak to, co jsme posunuli u nás na škole, tak bylo, že jsme dělali velmi detailní zápisy a někdy jsme ty porady i nahrávali, protože bylo potřeba se k tomu vracet. Jo. Ty zápisy samozřejmě z porad se dělali vždycky, ale tady jsme tomu dali jako trochu širší rozměr, aby jak si vymezili jsme na to jednu osobu, která potom byla schopná ty zápisy distribuovat, vytáhat z nich důležité informace pro komunikaci a pro nějakou další zkušenost. Samozřejmě jako další věc, kterou jsme museli nastavit, kromě těch kolegiálních setkání, tak bylo pracovní prostředí, to se nás asi týkalo všech, byla to nová zkušenost a já bych tady vlastně zdůraznil, že to všechno už je další vzdělávání, jo? A zaznělo to i v té úvodní přednášce. Spoustu věcí prostě bychom normálně hledali na nějakých kurzech a tady k nám přišli.
Takže jsme nastavovali nějaké prostředí. Tady se ukázalo, že se poměrně vyplatilo. Byť máme samozřejmě školní systém, takže máme nějaký základní systém, který jsme jako stanovili jako středobod toho pracovního prostředí pro žáky i pro učitele, ale nechali jsme poměrně svobodnou ruku učitelům v tom, jaké ty prostředky další na tom webovém rozhraní prostředí si vlastně pro tu výuku vyberou. A ukázalo se to jako velmi cenné, protože když jsme pak dělali zpětně vyhodnocení těch věcí, tak bylo z čeho vybírat. Takže to, co bylo z našeho pohledu dobré, byla ta svobodná volba prostředků a potom teda následné vyhodnocení. No a jak jsem říkal, tak jako další velká zátěž, která v rámci toho kolegia se objevila a toho vzájemného sdílení, byly nároky na informace, které bylo potřeba samozřejmě distribuovat jak učitelům a zpátky do kolegia, třídním učitelům, tak hlavně samozřejmě žákům a jejich rodičům. A zase naopak, oni spoustu informací poskytovali. Takže jako třídění těch informací, jejich efektivita, dejme tomu, a rozsah, tak aby to bylo únosné na všech stranách, tak to bylo předmětem poměrně jako složitých nastavování v rámci zase toho kolegia. Ne všechno se samozřejmě probíralo úplně v tom nejširším kolegiu, ale bylo toho poměrně dost. Kor v těch prvních 2-3 měsících jsme skutečně hodně věcí řešili jako v širokém plénu, protože jsme chtěli, aby každý byl zapojen a nikdo nám neutíkal. Ty informace byly důležité v podstatě pro všechny. Takže tohle jsou v podstatě základní prvky toho, co se objevilo v té naší situaci jako klíčové, co jsme chtěli podpořit, a dělali jsme to teda primárně tím, že jsme se nutili vidět. Co nám do toho ještě vstupovalo, tak to bylo zapojení tady toho segmentu žáků a rodičů. To považujeme pro tu kolegiální podporu taky za poměrně důležité. První bod je, že jsme vlastně už kdysi dávno, ta škola je na tom postavená, dali možnost žákům hodně participovat na provozu školy a na věcech, které prostě tu jejich participaci umožňují. Takže vznikl poměrně silný nějaký žákovský parlament, řekněme, my tomu říkáme žákovská rada nebo studentská rada. A my jsme tuhle radu v podstatě pověřili tím, aby oni zajišťovali zpětnou vazbu od žáků směrem k učitelům o tom, jak ta distanční výuka probíhá a jak je nastavena. A ukázalo se to jako dobrý krok, si myslím, proto, nejen proto, že jsme ty informace dostali, byť třeba ve formátu, který nám zas tak úplně nevyhovoval vždycky, ale hlavně proto, že ti žáci sami viděli výstupy z těch jejich zpětných vazeb a mnohem lépe si uvědomili, jak vlastně nároky třeba jejich pohled na tu výuku může být roztříštěný a jak široký může být. Takže vzali ty výsledky za své a byli mnohem sdílnější potom pro to další jednání. Co je důležité, tak ta rada měla svého zástupce přímo i na tom kolegiu. Vždycky byli přizváni. Ne, že by se účastnili pravidelně, ale když chtěli a měli potřebu, tak tam měli přístup. Samozřejmě vyjímá momentu, kdy jsme rozebírali nějaké individuální potřeby žáků a to, co by samozřejmě slyšet neměli. Další, co přispělo k tomu, jak si tu kolegiální podporu jsme nastavili, tak byly zpětné vazby od rodičů a ty jsme teda systematicky si vyžádali za období jarní zhruba dvakrát, ale jinak samozřejmě ta zase, připomínám, ta komunikace byla natolik intenzivní a zátěžová, že samozřejmě ty zpětné vazby přicházely ať už k třídním učitelům, nebo k učitelům přímo jako jinak. A zase tím, že jsme tomu kolegiu věnovali hodně času, tak jsme se k těmhle s těm informacím dostávali. Čili pro nás taková zkušenost je, že to kolegium takto otevřít
v tomto rozsahu rozhodně nebylo špatně a vzali jsme si z toho i do dalších dob teda poučení. A to poučení obecně se týkalo i toho, co se pak jaksi bytostně dotýkalo jednotlivých učitelů a jejich problémů při výuce. Vlastně ten učitel v té době covidové, jak už jsme říkali, jako ztratil to základní bezpečí a objevila se spousta problémů, které musel jako bezodkladně řešit. A jak už jsem také naznačil, myslím si, že to je právě ten potenciál pro to další vzdělávání a kolegiální podporu obecně. Za prvé se učitel musel zásadně naučit time management. Všichni víme, že vedle rodiny prostě musel zvládnout ty výukové povinnosti někdy i kombinovaně, takže i s přítomností ve škole a tak podobně. A tam si myslím, že třeba na naší straně jsou pořád velké rezervy a ten rozvoj tam ještě dlouho probíhat rozhodně bude. Vedle toho samozřejmě došlo ke změně těch podmínek technických, takže změna prostě metod, prostředků a tím pádem také trošku i cílů. Jo? Zatímco předtím stačilo učiteli, když výsledky ověřoval třeba testy a dělal to dlouhodobě, byl na to zvyklý, měl v tom ten pocit bezpečí a nemusel z toho uhnout, tak najednou testovat na dálku pro něj nepřinášelo žádný výsledek, protože to prostě jde dosti obtížně nebo vyžaduje to dovednosti, které si musel osvojit. A tak kromě toho, že si tady osvojoval tyto vědomosti, tak se třeba začal orientovat na jiné, dříve trošku víc zanedbávané aspekty práce těch žáků, ať už jejich činnosti, nebo nějaký samostatný přístup, aktivita v online hodinách a podobně. A musel si toho začít zákonitě mnohem víc všímat. Vedle toho samozřejmě při změně těch prostředků musel se vejít do nějakých časových formátů, protože to také vlastně se výrazně proměnilo a zpřísnilo, řekl bych, v té době covidové. Takže vlastně vměstnat všechnu tu agendu do toho času nebo ji uspůsobit, jo, to se týká těch cílů vzdělávacích, musel o nich přemýšlet. Samozřejmě to vedlo ke zvýšení jaksi přípravy těch učitelů, to vidíme a máme výborný post, jaksi nárůst prostě dobrých příprav a nápadů. Vznikla prostě banka, kterou má každý ten učitel v tom svém prostředí a rozhodně je využitelná i nadále. Co považujeme za velmi přínosné a co nám vyšlo právě z těch kolegiálních diskuzí, tak bylo slovní hodnocení. A když jsem slyšel teď při předávání vysvědčení informaci, že pouze 10% škol k tomu jaksi sáhlo, tak mě to zarazilo, protože nám to přišlo jako naprosto organicky nutné těm dětem říct, nebo žákům, nejenom děti, máme tam v podstatě dospělé jedince, jak se omlouvám, tak jim říct, co jsme vlastně tady na té situaci, kdy oni nás neviděli fyzicky, my jsme je začali vnímat úplně jiným pohledem z jiných hledisek, tak co se dařilo a co se nedařilo. Takže jsme vlastně dlouho odkládané slovní hodnocení náhle jako okamžitě zařadili a výborně se osvědčilo. A jak se k tomu ještě dostanu při hodnocení. A co ještě je z těch prostředků, které vlastně učitelé si začali osvojovat, jakmile to šlo, tak vzhledem k tomu chybějícímu sociálnímu kontaktu, tak jsme začali dělat aktivity venku, ať už ve dvojicích, jedna k jedný, tak jak to děláme dodnes, nebo v menších skupinách. A ti učitelé, kromě toho, že teda dlouze pracovali na počítačích a webových rozhraních, tak se začali učit, jak dostat výuku ven, aby právě kompenzovali nedostatek toho sociálního kontaktu. A to považujeme taky za poměrně cenné. Teď to všechno jsou teda věci, které rozhodně patří do nějakého profesního rozvoje. A nám tam ale ještě bylo potřeba to jako neustále vyhodnocovat. A k tomu musím říct, že máme štěstí, že aktuálně jsme v projektu kolegiální podpory a ten vlastně podporuje tandemovou výuku na naší škole a ještě na dvou školách, které jsou v projektu s námi. Takže už vlastně 2 roky někteří naši učitelé pracovali v tandemech. A to musím říct, že teda náhle se ukázalo jako skvělá věc tady pro tu dobu. No. Protože už měli nastavené i rozvrhově to tak, aby se do těch tandemů dostali, tak zůstávali v těch online prostředích nebo spolu připravovali všechny ty
věci a fungovala tam rovnou ta zpětná vazba tak, jak byla v tom projektu už nastavená. To znamená, jeden tam funguje jako jakýsi mentor v uvozovkách a druhý třeba jako jakýsi mentý, ale ty role se mohou prohazovat a to byla obrovská podpora. No a zároveň jsme zatlačili a podařilo se v těch online prostředích udělat ty peer-to-peer hospitace, kdy teda kolega vstoupí do hodiny a tu hodinu jak si potom zreviduje společně s tím, kdo tu hodinu vede, nebo mu třeba i v ní trošku participuje. Takže to rozhodně se jako podařilo u nás hodně rozvinout a považujeme to za něco, co nám umožnilo tu dobu ve zdraví přežít. No a abych už pomalu končil, tak my jsme samozřejmě po těch prvních 3-4 měsících v červnu přemýšleli, jak jako to celé vyhodnotit, co se povedlo, co se nepovedlo. A zase mimo jiné i díky tomu projektu Kolega jsme si mohli dovolit udělat, představit tu zkušenost nebo hodnotit tu zkušenost v rámci výjezdu Kolegia, který děláme pravidelně, ale ten rozsah jsme zase letos zvolili delší. Takže vlastně jsme zvolili 4denní formát, jiné prostředí, vzdálenější od Prahy, tak aby nám skutečně kolegové neodjížděli s tím, že potřebují někam jinam. Proto jsme zvolili prostředí relativně atraktivní. Stálo to hodně přípravy, ale podařilo se tam hledat vlastně plusy, mínusy toho uplynulého roku, nejenom covidového období, ale celého roku. Podařilo se nějak nastavit očekávání pro ten další rok a tu zkušenost tam přetavit. Co se nám osvědčilo v rámci toho výjezdního kolegia, které považuji za jako velmi dobrou platformu pro nějakou kolegiální podporu obecně, tak je skupinová práce vlastně v té přípravě ze strany vedení nebo jiných kolegů, cílit na to, aby ti kolegové pracovali v nějakých skupinách a osvědčila se nám také jakási pyramidální struktura toho jednání, to znamená, že z nějakého širšího, ze širší nabídky témat, kterou si připraví jednotliví kolegové, se postupně ve skupinkách propracováváme k těm klíčovým tématům a těmi se potom zabýváme. Samozřejmě je tam důležitý ten sociální aspekt a to teda výjezd zborovny nebo kolegia umožnil a myslíme si, že to je nástroj, který rozhodně prostě nikdy nechceme už opustit a ceníme si toho, že naši kolegové jako jsou ochotní se toho účastnit v takovém rozsahu. Ty hlavní výstupy, jako to vyhodnocení, já zapomněl jsem říct možná, a to bych tady doplnil, že přítomně na tom výjezdu kolegia, a znovu to bych rád zdůraznil, že to je důležité, byli i žáci, právě zástupci té studentské rady. Takže to, že žákovská samospráva je přítomná tomu jednání, tak bych tady rád doplnil. Ti žáci tam prostě přináší tu informaci, kterou učitelé třeba nemohou podat, nevidí ten jejich pohled. Takže jejich účast, byť třeba ve zkrácené podobě, byla velmi důležitá. A to, co nám z toho vyšlo, je, že, a to jenom stručně shrnu, že bychom rádi vlastně využili tu zkušenost z té covidové doby do budoucna tak, aby se výuka dělala kombinovaně. Ať už žáci, kterým se to ze začátku moc nelíbilo, ale samozřejmě učitelé, cenili, že ta vlastní příprava žáků získala mnohem jako širší rozměr. Jo. Ta individualita toho žáka byla nucená prostě k té přípravě a vlastní aktivitě, což v hodinách často bývá problém, že jo, s aktivizací žáka. Na každého žáka v distanční době je vidět mnohem lépe. Ale samozřejmě je potřeba ty věci z tého přípravy nějak využít potom a vyhodnotit ve skupinové práci, ve třídě, v nějakém vyhodnocení a podobně. A nesmí tam chybět ten sociální kontakt. Takže my jsme to vyhodnotili tak, že skutečně ty prvky té distanční výuky bychom chtěli přenést i do běžné výuky. A co se nám určitě osvědčilo a potvrdili to teda i ti žáci zúčastnění a i v těch zpětných vazbách od rodičů to bylo velmi ceněno, tak je
tvorba aktivit venku. A nejenom v době covidové. My jsme vlastně na základě toho výjezdního kolegia celé září a říjen odučili ve Stromovce, protože ty podmínky ve třídách s rouškami na ústech a z náustky byly jako tak pro nás nepříjemné, že v podstatě po prvních přechodných pár dnech, kdy jsme si zvykali, nám to přišlo mnohem komfortnější. Vytvořili jsme si mobilní učebny, zase nás to vedlo k novým výukovým metodám a byla to jako zajímavá výzva. A rozhodně to nekončí s tím, že bychom se, jako to, že bychom se chtěli vrátit do škol, neznamená, že se nutně chceme vrátit do budovy. Co bych jako podtrh jako klíčové, je tandemová výuka. Myslím si, že je to věc budoucnosti. Samozřejmě je otázka financování a všeho, ale je to něco, co kolegové cení jako velmi, velmi. Jako kdybych se zeptal, co z těch prostředků si nejvíc cení, tak si myslím, že ta tandemová výuka z toho, co my jsme viděli na tom kolegiu, tak a z toho hodnocení žáků, i jak jsou hodiny připravené, jaký mají náboj a podobně, tak tandemová výuka vychází jako něco, co skutečně má budoucnost. No a rozhodně slovní hodnocení a jsme rádi, že jsme ho použili a už od něj nechceme ustoupit. Takže takhle vypadalo vyhodnocení té naší činnosti, byť samozřejmě ne vše je uzavřeno zdaleka, jo, to probíhá to dál a co teda pro nás z toho jsou nějaké závěry, blížím se ke konci svého vstupu, tak na straně té kolegiální podpory určitě neumíme ještě úplně dobře nastavit komunikaci, tam jsou velké rezervy, jak její velikost, jak její obsah, tak efektivitu, neustále se to učíme a komunikace je v této distanční době strašně moc, takže tady určitě rozvoj pro kolegy a další vzdělávání potřebujeme. Je to time management, který zase otvírá se obrovské pole pro to, jak sebe organizovat. Kolegové o to mají zájem, žáci o to mají zájem a chybí nám samozřejmě ty osobní kontakty. Tady pořád budeme hledat cesty, jak ty osobní kontakty i v těchto nepříznivých dobách podpořit. Co vnímáme jako klady, které se třeba už podařily a z čeho opravdu, tak to je ta potřeba toho sdílení zkušeností na straně kolegů, kolegiálního sdílení tady myslím. Ta potřeba je vnitřní. Všichni se teď opravdu chtějí někam posunout a je to dobrý moment pro to, jak jako to dál nastartovat. Je to ta párová výuka, tandemová výuka a vyhodnocení organizace té výuky i samotného průběhu té výuky. Jak si učitelé sami, kolegové, všichni stojíme o to mít tu zpětnou vazbu teď mnohem víc, protože a skutečně to jde jako zevnitř. Jsme vlastně rádi, že ta kolegiální podpora takhle na té naší škole možná je. Je to samozřejmě dáno i tím, že jsme škola malá, ale myslím si, že obecně ta organizační jednotka o této velikosti, což je asi 15 učitelů a 100 dětí, je prostě ideální. Jo. Tak to je na té straně kolegiální podpory. A co se týče dalšího vzdělávání nebo profesního rozvoje, tak tady jako negativa vidíme, že byť to samozřejmě je velký podnět, ta distanční doba, tak se etablují nové stereotypy, do kterých lze poměrně rychle a snadno upadnout. Takže nic tím nekončí a je potřeba na tom pracovat. Není to systematické další vzdělávání, o kterém tady taky byla řeč v úvodní přednášce. Paní Pražákové, je to prostě něco, na co reagujeme, byť to považujeme za velmi důležité, tak ta systematizace, ta musí přijít. Tohle to není. No a chybí nám ještě, na to je moc krátká ta doba, jako vyhodnocení, jak si vlastně stojíme ve vztahu k těm znalostem žákům, což je ten nejdůležitější cíl. My to samozřejmě evaluujeme, víme, že u některých žáků došlo k propadu, některým žákům to naopak vyhovuje a propad nemají, ale myslím si, že teprve s větším odstupem bude možné a je to nutné vyhodnotit, jak vlastně ty nově osvojené věci fungují a kde je potřeba zase přidat. Co jsou ty klady, tak u toho profesního rozvoje je, že všechno, co se učitelé, kolegové naučili nebo osvojili jsme si, tak jsme přímo byli nuceni aplikovat, což vede k tomu upevnění a rovnou ověření, jestli to funguje. Jo? Což si myslím, že zase právě naopak to systematické další vzdělávání často nemusí mít, nemusí to na něj navazovat a je těžké to zkontrolovat.
Tady ta přímá aplikace byla nutná a docházelo buď k upevnění, nebo třeba zatracení metody, jo? Nebo cesty. A současně jsme si uvědomili, že jako další vzdělávání může být objevování a radost. A to jsme jako, to je prostě podnět pro to, abychom dál na tom dalším vzdělávání pracovali a třeba ho systematizovali. Jako klíčové, a tím úplně končím, je zapojení žáků. Rozhodně tam nesmí chybět. V dalším vzdělávání ani v kolegiální podpoře ti žáci tam mají své místo. Rozhodně se tady ukazuje, že jako kvalitní žákovská samospráva může poskytnout nejenom zpětnou vazbu, ale může přímo ovlivnit to, jak vnímá, jakou recepci mají ty žáci na ty novoty výuku a kolegy. Rozhodně jsme teď vlastně ocenili to, jakou velikost ta naše jednotka, ta naše škola má, jak je organizovaná, a mnohokrát přemýšlíme o tom, jak vlastně by se toto mohlo realizovat ve větších školách, jak je jakási forma kolejí podobně, samozřejmě na teoretické rovině pouze. Ale další ještě, co jsem tady nezmínil, tak je, že se velice osvědčilo to, jak je nastaven systém výuky na přírodní škole, protože máme jakýsi podmínkový systém a to znamená, že každý žák i za normální situace je nucen projít většinu témat výuky samostatně a volí si, kdy vlastně to téma zpracovává, jakým způsobem si nechá ověřit ty svoje znalosti. A to se tady osvědčilo, protože vlastně nebylo potřeba na tom nic měnit, akorát ti učitelé začali hodnotit jiné aspekty té jejich práce na těch tématech. No a úplně závěrem bych si dovolil říct, že ta změna zvnějšku je cenná a vyvolává tu potřebu dalšího vzdělávání nebo rozvoje profesního a kolegiální podpory. Takže změnu, jak si zavést, je určitě jedna z cest, jak tohle z toho téma podpořit. Já se zeptám paní Pražákové, kolik máme času. Já jsem si připravil nějaké fotografie samozřejmě k tomu, co jsme dělali venku a podobně, ale nechci tím zdržovat, že tuším, že se časově dostali jsme si trochu do... Ano, pane kolego, bylo to výborné, akorát, že už jsme dost přetáhli. Tak ano. Já bych vás teď prosila, jestli můžete případně nechat fotky nakonec, protože tam vyzběde čas. A teď bych prosila, že bychom ukončili vaši prezentaci. Moc za ní děkuju. Zároveň se nám rozběhl dobře chat a ten vzhledem k času taky navrhuji, abyste si zatím pročetli sami a prodiskutovali případně ve vašich diskuzních skupinkách. Teď bude následovat, tím se teda omlouvám, že nebude diskuze, ona by totiž asi byla bohatá a nemůžeme si to teď časově dovolit. Teď bude následovat třetí výchozí prezentace, kde vlastně představí kolegové z projektu SIPO vlastně to pojetí kvality profesního rozvoje a předem, abych pak nezdržovala, hned po té prezentaci nebudem se pouštět do diskuze, protože ta diskuze bude moci být v těch skupinkách a hned po té prezentaci dojde k tomu, že vás kolegyně Keclíková rozhodí do skupin a tam si krátce před přestávkou řeknete, co bude následovat. A prosila bych vás o pochopení s tím, že bychom mírně zkrátili tu přestávku, takže bude pak jenom asi pětiminutová. Tak teď už předávám slovo kolegům se SIPA. Děkuju. Děkuju za slovo, paní Pražáková. Já se prosím zeptám, vidíte moji sdílenou obrazovku? Ano. Děkuji. Děkuji svým předřečníkům, díky kterým jsme nahlédli některé aspekty DVPP a profesního rozvoje jednak z hlediska dat České školní inspekce a poté jsme se podívali do konkrétního příkladu v praxi školy. A já bych pokračovala v tomto tématu, ale úplně z jiného soudku, jednak z jiné roviny, úrovně i zadání. Ráda bych vám představila klíčovou aktivitu projektu SIPO, která má v názvu nebo jmenuje se Kvalita DVPP. Momentálně jsme v situaci, kdy sbíráme podněty a názory i připomínky z různých stran a tuto klíčovou aktivitu teprve nastavujeme. Jsme si vědomi toho, že chceme-li vnést nějaký systém nebo systémovost do oblasti kvality DVPP,
Měli bychom tuto oblast řešit ze zhora i ze spodu. Ze zhora tím myslím od Ministerstva školství a vzdělávacích institucí, přičemž na straně Ministerstva školství by mohlo jít o kontrolu a hodnocení kvality DVPP, a to jak při vstupu, tedy v akreditačním řízení, tak i při realizaci akreditovaného DVPP ve vzdělávacích institucích. Na straně vzdělávacích institucí by mohlo jít o systematické provádění autoevaluace vlastních poskytovaných služeb v DVPP. Tato celá oblast nebo větev ze zhora je nyní aktuálně hodně intenzivně řešena s Ministerstvem školství. A pak je zde druhá věta, která je nazvána ze spodu. Pokud chceme tu kvalitu DVPP řešit i na straně klientů DVPP, tedy ředitelů škol a učitelů, vnímáme ten pojem kvalita DVPP trochu jinak, a to ve smyslu výtěžnosti. Tedy to, co může udělat ředitel školy i učitel proto, aby absolvování vzdělávacího programu celého DVPP skutečně učitelům, žákům a škole k něčemu bylo. Co teď nyní probíhá? Probíhá různé jednání se zainteresovanými stranami, jednak, jak už jsem říkala, jednání s Ministerstvem školství. Podnikli jsme hloubkové rozhovory s vybranými řediteli škol, jednáme s vybranými vzdělávacími institucemi poskytujícími DVPP v České republice, také jednáme s Českou společností pro jakost, která se zabývá certifikačními systémy kvality. Radíme se prostřednictvím různých výzkumů, šetření odborné literatury i s akademickými pracovníky. A taktéž musíme respektovat v nastavení této klíčové aktivitě také parametry projektu SIPO. Co máme za sebou a co máme téměř hotovo, je právě ta větev, kterou jsem představovala jako ze spodu, tedy výtěžnost DVPP, co můžeme udělat na straně ředitelů a učitelů proto, abychom z absolvovaného vzdělávání získali co nejvíce pro samotnou školu, pro žáky, pro učitele. Cíl této aktivity ze spodu zní takto. Vytvořit a ověřit systémový přístup k DVPP s příklady inspirativní praxe za účelem zvyšování přínosu DVPP, tedy té výtěžnosti, pro ředitele škol, pedagogické pracovníky a žáky. Jak může tato aktivita ze spodu vypadat? Co vlastně přineseme terénu? Rádi bychom vytvořili takzvaný průvodce systémovým přístupem. To si prosím představte jako rádce, jako průvodce. Může to být ve formě webové aplikace, kde budou shrnuty různé příklady z praxe škol, jak přistupovat k té výtěžnosti DVPP, co přímo dělat z pozice ředitele nebo učitele, abychom vytěžili ze vzdělávacích programů a dalších forem profesního rozvoje co nejvíce. Mohou zde být připraveny i nástroje ke konkrétnímu použití. A to vše pro hlubší pochopení bude doprovozeno webinářemi a podcasty. A taktéž i vzdělávacím programy pro ředitele škol, zejména pro začínající ředitele, aby se co nejlépe dokázali orientovat v oblasti DVPP a v tom, jak přistoupit k tomu čerpání DVPP a vzdělávací program pro učitele. Nyní bych ráda předala slovo svému kolegovi, panu řediteli Lubuši Lisnerovi, který vás seznámí s tím nejdůležitějším, co jsem záměrně ve své prezentaci přeskočila. A to je taková nosná myšlenka, ta koncepce DVPP, proč to všechno děláme a co myslíme tou výtěžností. Poprosím tě tady, Luboši, můžeš začít? Milé kolegyně a kolegové, dobrý den. Jenom potřebuji zpětnou vazbu, jestli se slyšíme, stačí kývnutím. Moniko, vidím tě třeba teda. Bezva. Tak jo. Monika tady hodně mluvila o výtěžnosti. Já tudíž takové krátké povídání nebo představení zúžím právě na tu školní část naší aktivity a také proto, že dnes při diskuzích o těch příkladech inspirativní praxe v jednotlivých skupinách budeme vycházet z připravované struktury, kterou právě vidíte před sebou, toho inspirativního online průvodce systémovým přístupem k DVPP ve škole.
A třeba na základě dneška ještě ten model trochu doladíme nebo upravíme, aby ta naše budoucí práce v projektu skutečně nasedla, nasedla na praxi. Jak už jsem řekl, Monika použila termín výtěžnost DVPP. A to je pro nás hodně důležité, protože tu výtěžnost považujeme za hlavní znak kvality DVPP. Oproti tomu takovému tomu klasickému tradičnímu pohledu na kvalitu DVPP, která se odvíjí od kvality navštíveného vzdělávacího programu. I když i to samozřejmě má svou hodnotu, jak o tom třeba mluvil pan Vajda. My však vycházíme z předpokladu, nebo spíš z otázky, kdo je primárně odpovědný za to, jak se člověk učí. A odpovídáme si, a není to jenom z naší hlavy, že je to právě ten učící se člověk. V tomto případě učitel, který je hlavním aktérem DVPP, který se většinou vzdělává pro své žáky, kteří tím pádem jsou hlavními klienty DVPP. A dělá to s organizační nebo finanční podporou ředitele školy, který je hlavním sponzorem DVPP a může k tomu využít nějaký program od vzdělávací instituce, která v tu chvíli je hlavním dodavatelem DVPP. A nebo také ne. Protože, jak už řekla paní Prožáková, mluvil o tom i pan Matura, mluvil o tom tuším i v diskuzi pan Koubek, tak jít takzvaně na nějaký vzdělávací program není jedinou možností DVPP. A v některých situacích, jako jsme třeba slyšeli před chvílí, to není ani ta nejefektivnější forma DVPP. A pokud se na tu problematiku podíváme touto optikou, tedy kombinace optiky výtěžnosti s faktem, že učitel je hlavním aktérem a žák hlavním konečným příjemcem, tak vidíme DVPP nikoliv jako nějakou izolovanou akci, ale jako proces. A základem toho procesu je zjištění, které je podpořeno i výzkumně, že DVPP účinkuje na výsledky žáků nepřímo. Nejprve působí na učitelovi znalosti a dovednosti, potom se projevuje změnou výuky, když to dobře dopadne a nakonec dochází k lepším výsledkům. To je ten příklad dobré praxe. Když bych to viděl jako příklad špatné praxe, tak to, že si vyberu, možná jsme to někdy někteří zažili, to, že si vyberu nějaké vzdělávání, ještě neznamená, že se tak stalo na základě mých opravdových potřeb. To, že se účastním nějakého vzdělávání, ještě neznamená, že se tam něco naučím. To, že se tam něco naučím, ještě neznamená, že to přenesu do výuky. A to, že to přenesu do výuky, ještě neznamená, že to má pozitivní efekt pro žáky. A ten systémový nebo možná systematický přístup, který my chceme tím online průvodcem s různými příklady podpořit, je založen na tom, že to právě znamená, že když s něčím přijdu ze vzdělávání, tak to znamená, že to přenesu dál a dívám se, jak to dopadlo. Tak jak jsme to například viděli v té předchozí prezentace, a proto mě na konci trošku udivilo, že pan Matura tam napsal, že to nebylo systematické. Z tohoto pohledu vlastně ano. Z tohoto pohledu, když to tak vezmeme, že to jde od nějaké přirozené potřeby až k zjišťování dopadu, třeba formou studentských anket, tak naopak, z tohoto pohledu to pro nás systematické je. A chceme to nějakým způsobem podpořit. Když se podíváme na ty jednotlivé fáze možná toho efektivního DVPP, tak já je představím velice krátce, protože budou vlastně takovým odrazovým můstkem, jak se budeme potom bavit o těch příkladech inspirativní praxe. Potřeba, to si myslím, že je asi docela jasné, když ne vždycky to probíhá. Mluvili jsme tady hodně, nebo bylo tady slyšet hodně o zkušenostech z covidu, tak moje zkušenost z covidu je taková, že učitelé nejsou konzervativní. Oni jsou prostě praktičtí. Takže pokud něco skutečně potřebují, tak se to naučí rychle a dobře. A ty potřeby nemusí být jenom nastalá situace, může to být výsledek externí kontroly, může to být směřování k nějaké vizi, o které psal třeba pan Koubek v chatu před chvílí.
Takže budeme příklady inspirativní praxe v těch skupinkách, budeme se na ně dívat, kde tam vidíme třeba ty potřeby, jak to děláme v naší škole a v čem bychom potřebovali podpořit ještě dál, aby ten náš projekt nasedl skutečně i na vaše skutečné potřeby. Co se týká akcí, tak už tady dneska zaznělo opravdu hodněkrát, že to není jenom vzdělávací program, ale může to být i ta kolegiální podpora, o které mluvil pan Matura. A spoustu dalších akcí typu bench learning, samostudium, nebo možná vrácení se k nějakému vzdělávacímu programu, který jsem už absolvoval kdysi a mám z něj nějaké poznámky. To, co považujeme a je všeobecně považováno za pekelný krok v dalším vzdělávání pedagogickým pracovníkům, je přenos. Je to přenos těch získaných dovedností do praxe. Tam to bohužel častokrát končí a my chceme najít příklady dobré praxe, jak lze podpořit právě tu výtěžnost DVPP v tomto. No a o dopadu se nebudu už teď nějak více rozmlouvat, to je ta poslední fáze, která v případě výsledků vzdělávání v nějakých předmětech se asi může hodnotit docela dobře, ale jak říkala paní Pražáková, ono to není jenom o těch výsledcích vzdělávání žáků v jednotlivých předmětech, ale tam může jít i o klima, bezpečí, spokojenost, nějakou nebo možná dohodu, úlevu, rozhodnutí. A my chceme zase přinést prostřednictvím nějakých videí, podcastů, textů a různých dalších vychytávek právě inspiraci, online inspiraci ředitelům škol, jak přistoupit k dalšímu vzdělávání pedagogických pracovníků, tak, aby mělo právě rysy systematičnosti. Dnes se tedy podíváme na PIPy, takzvané PIPy, příklady inspirativní praxe, touto optikou. Já budu také jedním z moderátorů jedné ze skupin a tak už se na vás těším. V tuto chvíli děkuji za pozornost a předávám slovo zpátky paní Pražákové. Tak dobrý den, já jsem mezi tím přehodnotila teda tu přestávku. Až se rozdělíme do skupin, tak prosím si dohodněte s moderátory, že třeba ta přestávka se o 5 minut posune, tak abyste opravdu měli tu pauzu takovou, aby jsme přispívali k vzájemnému well-beingu. Takže nyní nastane ta fáze, loučím se s vámi a společně se zase takto potkáme až do 13.50. Jo? Do té doby budete pracovat v těch skupinkách. Takže zatím nashledanou a užijte si skupinky. Nyní nás čeká docela nároč, zejména pro ty, kteří mají za úkol teď shrnovat. Čeká nás náročná akce. Bude vypadat tak, že jednotliví moderátoři dopředu věděli, jakou část programu budou zhrnovat. A vždycky začnou, mají zhruba je na to maximálně 10 minut, ale i s diskuzí. To znamená, že zhruba 5 minut budou jednotliví moderátoři za tu svoji skupinku představovat výstup a potom se vlastně můžou další účastníci z jiných skupin tu diskuzi doplnit. To, co nestihneme probrat, tak snad máme, doufejme, že máme v těch zápisech, který si každá skupinka dělala. Takže já bych nyní prosila, aby vystoupil pan Taufer za tu první fázi. Děkuju. Tak dámy a pánové, vidíme se a slyšíme se? Jo, je to v pořádku. Kolegové, musím říct, že teď je to fakt nejtěžší, tak jak říkala paní doktorka Pražáková, protože shrnout to, co aspoň v naší skupině padalo, to snad není možné. A ještě, jestli mám na to 5 minut, tak to fakt nedám. Takže já to udělám tak, že a omlouvám se kolegům z mé skupiny, jestli třeba budete mít pocit, že jsem něco vynechal, tak já to teď s dovolením udělám tak, že jenom vypíchnu některé ty body, které mě osobně přišly nejzajímavější. A budu doufat, že to teda zaujme i ostatní moderátory, kteří metodou sněhové koule na mě nějakým způsobem navážou. Já jsem dostal za úkol se vyjádřit k tomu, co padlo v naší skupině ohledně fáze potřeb.
Měli jsme tam, všichni jsme měli stejné otázky, takže jsme je kladli s naším účastníkům. A první otázka, ta byla asi podle mého názoru taková jako nejšťavnatější, přinesla nejvíce připomínek, co je ve vaší škole podnětem k realizaci DVPP. Na prvním místě jsme se shodli s mými kolegy, že to je distanční výuka. Je distanční výuka a ta nová situace, v níž teď jsme, není jenom to, co nás omezuje, ale že to přináší obrovské výzvy a nechci říct úplně výhody, to není asi úplně to správné slovo, ale je to výzva a musíme se spoustu věcí naučit v rámci našeho vlastního profesního rozvoje. Pak jsme se v debatě trošku shodli na tom, že jsme si byli schopni identifikovat i nějakou překážku, která brání nějakému realizaci DVPP. A to, ta překážka je, tady v těch našich úvahách bylo špatné jakoby sdílení pedagogů navzájem. Řekněme diseminace, která se nevztahovala jenom k potřebám, ale i k těm ostatním fázím. Že z některých učitelé mají pravda, nevím, jestli právem či neprávem, dojem, že se necítí komfortně, když jsou v situaci vyučovaného. Že nejsou v tu chvíli ti nejchytřejší, kteří v té třídě před svými žáky zrovna jsou. Pak jsme se shodli na dobré motivaci interních zaměstnanců, na potřeby vycházet z obou rovin osobního rozvoje, ale také, a na tom jsme se hodně zapovídali, že je potřeba vycházet i z vize a koncepce školy, které by každá škola měla mít zpracované. Velmi jsme akcentovali sdílení s formou školení, jakoby řekněme uvnitř té školy, takového nějakého formálního či neformálního. A velkým tématem, nebo velmi, co se nám opravdu jakoby zalíbilo jako inspirace v tom příkladu inspirativní praxe, bylo plánování profesního rozvoje pomocí meditačního dne. Ten je podle toho, jestli jsme to pochopili správně, poskytovaný jakoby v církevní škole, tak je to, pochopili jsme to jako takovou příležitost setkat se s někým, jako je psycholog, či v jejich případě školní kaplan. Jestli jsem to řekl správně, doufejme, že jsme to pochopili dobře. A potom jsme tam ještě velmi ocenili takzvaný homecoming, čili setkávání se s absolventy, kteří už školu vyšli a jsou v praxi a teď by se mohli do té školy vrátit a říct, tak tohle vzdělávání nám k něčemu bylo, tohle vzdělávání nám k něčemu nebylo a tím pádem v rámci zjišťování potřeb DVPP je možné potom ty kolegy jakoby nasměrovat, co už umí, nebo naopak, co ještě neumí. Omlouvám se, nebylo to všechno, ale jestli se mám vejít do toho časového limitu, tak si dovolím teďka skončit a předat slovo třeba Luboši Lisnerovi, jestli by byl tak hodný a metodou sněhové koule na mě navázal. Dobře, navážu. Díky, Jirko, za slovo. A já něco nabalím. My jsme v oblasti identifikace vzdělávacích potřeb se bavili obecně o tom, jak to vlastně jde dělat a proč je to dobré vůbec dělat. A zapamatoval jsem si jednu větu další, já jsem si toho zapamatoval víc, ale rád bych řekl na začátek jednu větu, a to, že další vzdělávání pedagogických pracovníků nelze dělat bez zapojení pedagogických pracovníků. Ono to zní takže je to jasné, ale zřejmě to jasné úplně není. A to, jestli se vzdělávací potřeby skutečně nějak vydefinují, to potom má odraz v tom, nebo rozhoduje to o tom, zdali DVPP bude výčtem akcí, anebo jestli to bude přínosem pro školu. Teď to samozřejmě hodně zjednodušuji.
A co se týká vůbec zjišťování těch vzdělávacích potřeb, tak jsme si povídali i o některých konkrétních způsobech, jak se to dá dělat. Jako jsou dvě větve vlastně, to znamená osobní vzdělávání toho pedagogického pracovníka dle jeho priorit a jeho cílů, třeba v plánu osobního profesního rozvoje, anebo vzdělávání pro uskutečňování nějaké vize školy, to znamená nějakých společných představ budoucnosti, tak stejně tak se to dá dělat buď osobními rozhovory s učiteli, a nebo třeba nějakým výjezdem celé party učitelů, kde se ta potřeba, na co je se teďka nutné vrhnout, společně vydefinuje. Samozřejmě, že teď poslední rok to bylo dáno v podstatě, ale jsou i některé jiné školní roky, kde se může postupovat skutečně tímto způsobem. Bavíme se spolu o tom, v čem se budeme společně vzdělávat, a pak je tam nějaký prostor pro individuální vzdělávání. A hlavně, k čemu to má vést. Bavili jsme se i o technických záležitostech, třeba spárování nebo nespárování s takzvanými šablonami. Když už máme ty šablony dané, tak co potom s těmi vzdělávacími potřebami? Tak jsme se bavili o tom, že jsou i šablony typu stáže, zapojení odborníků, které vůbec nevylučují to, že si dodatečně nasedneme na aktuální vzdělávací potřeby. Takže tolik nabalení naší skupiny. A koho tady vidím? Jestli do toho mohu vstoupit. Ano. Opravdu jste poměrně podrobní, takže nebudou se moci vyjádřit všechny skupiny. Takže teď bych teda prosila někoho z těch ostatních skupin, kdo má opravdu teď pocit, že něco zásadního nezaznělo. Jestli by se, tak paní Šlajchová se viditelnila, tak prosím. Budu mít jednu jedinou větu, která se mi líbila od mých kolegů v mé skupině. Škola musí dávat příklad, že se vzdělává celý život. Tak to si myslím, že je ta potřeba, která to jako trošku shrnuje. Děkuji. Tak děkujem. Je ještě někdo další? To bylo krásně stručné. Jestli dovolíte, tak asi za naši skupinu a za nás, kteří jsme se koncentrovali na dopad. Asi ten dopad vnímáme jako klíčovou věcí, klíčovou fází. Protože pokud nějaká opatření nemají dopad, tak je to, myslím, dobrá zpětná vazba. A jedna taková klíčová myšlenka, že pokud ten dopad nějak sledujeme a škola si stanovuje cíl, pedagogové jdou na základě toho na další vzdělávání, přinesou se nějaké know-how do školy, tak ten dopad by se měl odrazit v práci těch dětí a mělo by to být na té práci těch dětí vidět. Tak to si myslím, že klíčovou myšlenkou, kterou jsme ve své skupině analyzovali. Děkuji. Tak já jenom teď upozorňuji, že teď jsme stále v první fázi, to znamená ve fázi potřeby a dopadu budeme ještě věnovat, ale to nevadí. Prostě všichni se stále učí. Tak na to se těším. Takže v pohodě. Ještě se chce někdo vyjádřit za svoji skupinku? A k fázi potřeby? Pokud ne, určitě nepřijdeme o ty důležité myšlenky, protože budou, a vidím paní kolegyně Borkovcová, která pak plynule může v té další fázi, protože má na starost fázi akce. Tak ale ještě k fázi potřeby. Nám se líbilo zapojení vlastně všech těch partnerů do zjišťování potřeb školy, ať už jsou to ty předmětové komise nebo vzájemné hospitace, vlastně kolegiální doporučování vzájemně těch oblastí dalšího vzdělávání. A také jsme se shodli na tom, že podnětem může být vlastně už jenom atmosféra školy, vůbec chtít se vzdělávat, chtít objevovat, mít radost z toho, že můžu chodit vlastně na nějaké další vzdělávání, že se mohu vzdělávat, že proto mám podmínky a že mohu sdělovat i ostatním kolegům. Takže ta motivační funkce se nám tam také zdála, kromě jiného, co už tady zaznělo, důležitá. Tak, děkujeme za to vyjádření. Čili já myslím, že teď, že jsme docela pěkně v to téma zhrnuli a prosím teď tedy paní Borkovcovou, aby zůstala zapojena mikrofonem a
vykopla shrnutí za fázi 2, to znamená za tu fázi akce. Mm-hmm. Ono to, já to taky teda tak nějak nevím, jestli to bude úplně souvislé, ale podle toho, jak vlastně ta diskuze pokračovala a začínala a pokračovala, se pokusím nějak ty myšlenky zhrnout, když možná to nebude mít úplně tu kontinuitu. My jsme začínali tou tvorbou plánu, opravdu je důležité, aby tam bylo zapojení těch učitelů, aby tam bylo zapojení nejenom v těch zjišťování těch potřeb, ale i v tom, když se ten plán DVP tvoří. Tady byl uveden jeden příklad z praxe, kdy paní ředitelka uváděla, že vlastně pro tu tvorbu plánu, že ho nedělají jakoby jednorázově, ale využívají k tomu pedagogické rady, kde si sdělují průběžně ty potřeby, prostě evidují a potom z toho ten plán z těch skutečných potřeb realizují. A také to už přechází do té fakce, do té akce ne DVPP, ale realizace, kdy vlastně si sdělují vzájemně na základě potřeb jednotlivých učitelů školy i na základě toho, co se daří, nedaří, právě na těch pedagogických radách zkušenosti ze své vlastní praxe, a je to vlastně jedna forma dalšího vzdělávání uvnitř školy, která je přínosná pro ty ostatní pedagogické pracovníky. Také bylo zmíněno ve smyslu začínajících kolegů, kdy dalším příkladem bylo, kdy odcházející paní kolegyně chodila jakoby na tandemovou výuku do školy, kdy se od ní učila paní kolegyně nová, takže takový přirozený způsob učení se od staršího kolegy uvnitř školy. Když jsme probírali vlastně tady z toho příkladu inspirativní praxe, tak se nám také moc líbilo to propojení všech aktérů při tvorbě i při realizaci toho plánu. A vlastně takový velký příklad je v tom, že plán dalšího vzdělávání není dělán nebo tvořen izolovaně, ale že rovnou s ním je tvořen plán hospitací, plán nějakého hodnocení, plán dopadu. I vlastně už předem si škola stanovila kritéria, která tak nějak zaručují výtěžnost toho dalšího vzdělávání. Tedy proč tam jdu, kam půjdu, jakým způsobem bude přenos a jakým způsobem to, co dělám, budu hodnotit a jestli to bude mít dopad na žáky. To je vlastně gro toho plánu a gro toho cíle vzdělávání, kdy oni opravdu uvádějí jednak při plánu i při té samotné implementaci dopad na ty žáky. Tak nevím, jestli jsem to zhrnula úplně všechno, co by další způsoby vlastně tam ještě námět vlastně, jak realizovat, ne, to už je k dopadu, takže já asi dám prostor teď dalším kolegům, aby nabalovali svoje zkušenosti. Děkuju za to shrnutí a teď zase prosím zejména moderátory skupin, aby se vyjádřili. Vidím, že se hlásí pan Janata a pan Lízner. Je to tak, doufám. Děkuji moc krát, já se moc omlouvám, já jsem úplně spanikařil, já jsem měl strach, že už na dopad nedojde, tak teď už chápu. Já bych možná doplnil tuhle oblast o klima, protože my jsme hodně diskutovali v téhle věci o tom, kde to všechno vzniká, za jakých podmínek. A myslím si, že právě ta kultura školy, vyvozující klima, které je bezpečné, podporující důvěru v pedagogy, v to, co zpracují, v to, s čím pracují a jak pracují, tak nám přišla hodně, hodně klíčová. A v této atmosféře věříme, že všechny ty kroky a postupy budou dávat hlubší smysl. Děkuju, pan Lízner. A pak byla paní Šlejchová, se hlásila. Tak my, když už dojde tedy na fázi, že dochází k nějaké akci vzdělávací, tak jsme se zabývali tím, co všechno jiného než vzdělávací program může DVPP být. A došli jsme k následujícím věcem.
stáž na jiné škole, ale také stáž třeba v podniku nebo v praxi, která se vztahuje k tomu vyučovanému předmětu. Pak to mohou být také vzájemné hospitace, ale zase pojaté coby stáže, a to jak ve stejném nebo příbuzném předmětu, tak i třeba v úplně jiném. Například mistr odborného výcviku může se jít podívat na češtinu, na obecnou didaktiku. Pak jsou to samozřejmě všechny ty věci, které se týkají kolegiální podpory, mentoring, koučování, pokud má škola třeba interního nebo i externího. Co je hodně populární, jsou online webináře, které si můžete pustit třeba i kdykoliv, když není potřeba za vás suplovat. Dále se hodně prosazují formy jako online inspirativní setkání, kde se setkávají pedagogové jednoho předmětu z různých typů škol a vzájemně se inspirují a je to spíše takové moderované setkání. Dále je to týmové učení nebo tandemové učení, to už tady tuším zaznělo. A potom taková ta prostá, ale velmi přínosná konzultace s jinými pedagogy z jiných škol, včetně pedagogů svých bývalých třeba na vysokých školách. Tak děkuju. A po paní Šlajchové by ještě se vyjádřil pan Taufer a pak bychom přešli na tu další fázi. Jo, pro ty, kteří ví, tak po panu Lisnerovi já mluvit nemohu, takže už toho budu mít méně. Jenom doplním, protože jsme hovořili o stejném, že jako dobrou aktivitu považujeme odbornou diskuzi, účast pedagogů na odborné diskuzi, protože i to, co jsme dneska absolvovali, tak všichni jsme na sobě nějak pracovali. To znamená, že nemusím být úplně aktivní, ale jenom to, že vnímám formulace, otázky, odpovědi, tak nás rozvíjí. A pak jsme ještě poměrně dlouze diskutovali o formě rotace. Rotace pozic, kterou třeba i v této době distanční výuky k ní mohlo dojít, že učitelé třeba předmětu, kteří nebyli v tu chvíli vytěženi distančním vzděláváním, mohli fungovat v jiné pozici pro tu školu jako velmi rozvojový. A pokud bych jenom řekla třeba, co tam kolegové říkali na to, co by jim pomohlo nebo co jim chybí, tak tam zaznělo, že schází taková pečeť kvality těch programů. A asi jsme se shodli na tom, že akreditace MŠMT touto pečetí asi nebude. Tak jenom to jsme tam ještě také diskutovali, i když chápeme teď tu situaci hlavně v souvislosti se šablonami. Všechno děkuju. Děkuju. Tak pan Taufer a pak se omlouvám, já jsem ještě zapomněla na jednu skupinku, takže po panu Tauferovi ještě se vyjádří paní Prokopová Machalová. Kolegové, děkuji za slovo. Já bych z debaty naší skupiny rád zdůraznil naši diskuzi na téma sdílení či nezdílení vize školy v souvislosti právě tady s fází akce. Debatovali jsme o tom, jestli kolegové, ať už začínající nebo dlouholetí kolegové tu vizi vůbec znají a pokud ji znají, jestli ji respektují a pokud ji respektují, tak jestli v souvislosti s hledáním a s svého vlastního profesního rozvoje a svého vzdělávání, jestli teda opravdu naplňují tu vizi. Takže chtěl jsem jenom takhle krátce říct, že my jsme se docela dlouze bavili o tomhle a zdálo se nám to zásadní. Děkuji pěkně. Tak děkuju a teď bych ještě prosila paní Prokopovou. Tak já jenom krátce a navážu na pana Lisnera, že v naší skupině ještě padlo slovo Erasmus, které je dost často širokou veřejností vnímáno jako nějaký zahraniční zájezd, ale mělo by striktně zaznít, že je to studijní pobyt, který může být pro žáky i studenty velice přínosný. Takže k tomu. Mm-hmm. Paní Pražáková, máte vypnutý mikrofon. Ano, pardon. Děkuji za to shrnutí a prosím pana Lisnera, aby vykopl shrnutí za fázi 3, čili za fázi přenosů. Mm-hmm. Takže přenos nabitých znalostí, dovedností nebo zkušeností do výukové praxe. Tak shodli jsme se, že se v tom přenosu, zdali nastane nebo nenastane,
že se v něm projevuje opravdovost těch předchozích dvou fází. Zejména té první, jestli ta akce skutečně nasedána na skutečné vzdělávací potřeby, jestli je tam nějaký zájem, jestli je tam jiskra na začátku, jestli je tam motiv. Klíčem k přenosu je povědomí v pedagogickém sboru něco na způsob vedení se zajímá. To je ten základ a vedení se může zajímat o DVPP už v začátku tím, že například při tom plánování dává viditelný prostor k tomu, aby si učitel už dopředu řekl o podporu. To znamená, co bude potřebovat, aby ty své poznatky mohl zakomponovat do praxe. To samozřejmě pak ještě reálnější je, když nějaká ta akce, ať je to sdílení nebo vzdělávací program, proběhne. Tím, že dá vedení učiteli prostor, aby si řekl o podporu, a to může být třeba materiál, technika, ale taky konzultace s někým, kdo už to umí, nebo žádost o dobrovolnou zpětnou vazbu, tak tím u pedagogů vzniká i tak trošku závazek. Takže to je další věc, která podporuje přenos znalostí a dovedností do praxe a potom samozřejmě sdílení dobrých námětů a doporučení, třeba formou nějakého SharePointu nebo sdíleného úložiště mezi učiteli a taky různých pomůcek a vychytávek, které si přinesou z nějakých školení. A poslední věc, když už tou akcí je nějaký vzdělávací program, tak je dobré pro podporu toho přenosu volit takový vzdělávací program, který je cyklický. To znamená, kde jsou nějaká mezidobí, kde si učitelé ideálně zkouší ty nové věci a při tom dalším dílu seriálu toho vzdělávacího programu to sdílejí s ostatními. Takže to taky pomáhá už ten samotný vzdělávací program, jeho nastavení tomu přenosu do praxe. Tak děkuji. Předpokládám, že teď končíte to shrnutí, jestli jsem dobře měla intonaci hlasové. Tak teď bych prosila zase, můžu říct, že máme skvělý čas, že se nám dobře daří. Takže vidím paní Šlajchovou a pak pana Janatu a pak doufám, že uvidím další. Tak já asi teď navážu právě na to, co říkal pan kolega Listner. I u nás se diskutovala o tom, že vlastně je to hodně velký úkol pro vedení školy, aby vytvořilo prostor pro ten přenos. Prostor jak časový, tak prostě personální, třeba i finanční, nebo ten nějaký intranetový, ale prostě dostatečně velký, aby k tomu cílenému přenosu vůbec mohlo dojít. Byl tam příklad praxe jedné školy, které mají třeba letní soustředění, nebo přímo z toho příkladu inspirativní praxe, takzvané meditační dny, prostě něco pravidelného, kde učitelé už ví, že se budou navzájem obohacovat na základě toho, co v té realizaci mají za sebou, nebo kreativní dny tam bylo. Čili viděli jsme to hodně jako nastavení nějaké pravidelnosti v tom, aby učitelé věděli, že když už půjdou na nějaké vzdělávání, budou se věnovat svému profesnímu rozvoji, tak to není jenom pro ně samotné, ale musí tam být nastavená nějaká další přenositelná forma. Asi ten čas je ten nejproblematičtější, ale přesto to tam tak bylo. A druhá možnost, o které jsme tam hovořili, byla portfolia. A to vlastně od učitelů mateřských škol až po učitele nebo studenty na vysokých školách. Tak děkuji. Hlásí se nám všichni moderátoři, takže teď to půjde tak, že bude mluvit pan Janata a po něm bude reagovat paní Prokopová. Děkuji, tak já jenom doplním. My jsme v rámci skupiny vnímali za velmi důležité nastavit nějaký vysoký rámec motivace toho, aby vlastně došlo k tomu přenosu, aby ten přenos opravdu se podílel významně na dopadu. Jako klíčové jsme v tom vnímali vzájemné učení pedagogů, to znamená nastavit to, aby učitelé si vzájemně obohacovali, vyměňovali si svoji zkušenost, spolupracovali na implementaci třeba toho daného know-how, které někdo třeba přinesl a naplňuje se a vůbec na bázi téhle spolupráce a této hodnoty stavili dál. A z pohledu manažerského nám přišlo velmi důležité nastavit nějakou benefitní podporu.
To znamená, aby ti učitelé vnímali, že když na tom pracují, tak prostě je nějaký benefitní systém, který je v tom podporuje, i včetně třeba finančního hodnocení. Děkuji. Takže pak pokračuje paní Prokopová a připraví se paní Borkovcová. Já jenom na pana Jana tu naváži v tom, že ředitel, nebo v naší skupině zaznělo, že ředitel by měl vytvořit jakékoliv podmínky, a to i takové, jako řekl pan Janata, finanční, či pokud má učitel plný úvazek, tak mu přizpůsobit rozvrh třeba tím, že bude učit jenom 4 hodiny v týdnu, nebo mu uspůsobí rozvrh tak, aby mohl ty své znalosti a dovednosti předávat dál. A potom další věc, která u nás ve skupině zazněla, byla ta, že učitel může zvát na takzvané otevřené hodiny, či natáčet svoje hodiny a jako příklad praxe třeba sdílet na Facebooku nebo na nějakých sociálních sítích. Toť vše. Tak děkuji. Takže pokračuje paní Borkovcová a zakončí pan Taufer. Tady vlastně už zaznělo, že vedení by mělo vytvořit prostor pro ten přenos. Samozřejmě jsme se shodli na tom, že to nemůže být nějaká direktivní cesta, ale vytváření spíše toho pozitivního klimatu, o kterém tady hovořili již kolegové, aby se učitelé nebáli říci, že potřebují ještě nějakou podporu v tom, aby aplikovali ty poznatky do praxe, protože ne vše se podaří do té reálné výuky dostat hned, a někdy se mi nepodaří prostě zrealizovat to, co bych chtěl sám, a potřebuji k tomu kolegu, potřebuji k tomu někoho, kdo mě průběžně bude hodnotit. Co se týká těch metod, které vlastně tady na ten přenos kolegové doporučovali ze své praxe, tak se hodně osvědčila tandemová výuka. I paní ředitelka z mateřské školy doporučila takový zajímavý trik, že jdu suplovat do třídy, kam jsem třeba poslala paní učitelku na nějaké vzdělávání, a už vidím na výsledcích dětí, jestli to má nějaký dopad. Takže toto je příklad praxe vlastně už s třešničkou na dortu, dopadu na toho žáka tady v tom případě na dítě. Tak děkuji a zakončí tehle ten cyklus pan Taufer. Děkuji. Já za naši skupinu zkusím rychle v krátkém čase vypíchnout několik bodů. První bod, už se možná bude trošku opakovat, jde o to, že fáze přenosu opravdu nesmírně záleží na vedení školy, takže my jsme v naší skupině hodně hovořili o pozitivním klimatu na škole, že pokud není pozitivní klima, tak přenos prostě nefunguje. K tomu může vést, mohou vést například teambuildingové aktivity, o kterých jsme hovořili, a během nich se může hovořit nejenom o profesním životě, ale taky třeba o osobním životě, protože tam se taky, ten se samozřejmě do profesního života odráží. I my jsme hovořili hodně o otevřených hodinách a o tandemové výuce, takže to už nebudu opakovat, jenom chci zdůraznit, že i my jsme na to narazili. A pak jsme docela narazili na jakési, řekněme, z pohledu ředitele, jakoby organizační těžkosti, které mohou provázet přenos DVPP. A shodli jsme se na tom, nebo zaznělo tam, že by bylo vhodné hledat takové aktivity, které vedou k profesnímu rozvoji učitelů, které si ty učitele mohou hlídat pokud možná sami. Aby to vedení školy s tím mělo co nejméně práce, zvlášť, že je to velká škola. A v této souvislosti jsme narazili, tak jako myslím některé jiné skupině to taky padlo, narazili jsme na profesní portfolio. A na profesní portfolio jako východisko pro sebehodnocení a pro další plánování profesního rozvoje jednotlivých učitelů. Děkuji pěkně. Tak děkuju. Teď prosím všechny, aby sundali ručičky, aby mě nemátli v tom hlášení. A pan Janata, který už byl celý žhavý do toho, aby představil tu fázi 4, tak teď má příležitost vykopnout to shrnutí. Děkuji, tak děkuji za ten úvod, ano. Máme tady shrnutí naší skupiny B, když samozřejmě otázku, proč my jsme zrovna Bčko, ale dobře. Myslím, že jsme vyhodnotili, a jenom připomenu, že ten dopad jsme vnímali jako za opravdu klíčový.
za klíčovou fázi, takovou, která odpoví na všechno to, co bylo v těch předchozích fázích učiněno, uděláno. A že ten dopad vnímáme vlastně nejvíce a nejzásadněji právě na straně žáků, tak aby se to odrazilo v jejich činnostech, v jejich práci, v tom, co dělají, jak to dělají, a že to je teprve ten skutečný odraz toho dopadu, jak ty věci fungují, když někdy je to velmi obtížně zmapovatelné. To, co jsme si zanalyzovali, je to, že postarat se o to a vlastně zjistit, jaký ten dopad opravdu byl, takže je potřeba do toho zapojit všechny aktéry vzdělávání, pedagogy, žáky, studenty, rodiče, možná i zřizovatele, že je to opravdu celá šířka toho spektra těch cílových skupin a že všechny ty formy, které by k těmto aktérům směřovaly, tak je potřeba, aby byly cílené, aby odpovídaly tomu, co se v původním cílu chtělo, čeho se chtělo dosáhnout. A že když máme ten dopad opravdu jako měřit, tak je potřeba mít jasný cíl a vědět, jaký ten dopad opravdu má být, abychom si mohli říct, že ten dopad je ten, o který jsme stáli, nebo jiný. Takže to byla hodně šířka. Vnímali jsme inspiraci v mnohých projektech, Cesta ke kvalitě a jiné další, což nám přišlo hodně důležité, aby pro vůbec analýzu toho dopadu byly tyto věci nastaveny a inspirovány v mnohem, co se v této sféře udělalo. Vnímali jsme, že takovou akcí, pokud to know-how přináší materiály, formy, metody, přístupy, že se musí odrazit v tom životě a že by tudíž měly být velmi jako snadno viditelné a snadno a dobře monitorované a že to jsou zrovna ty formy, o které se stojí. Z pohledu toho našeho PIPu vyplývalo, že právě ta forma osobní, ten monitoring, ten kolegiální přístup a to, že se lidé setkávají u své práce, je asi jednou z těch největších hodnot. Zároveň mít vlastně pro ten dopad nastavený jakýsi žebříček hodnot, jak je chceme vidět, co jsou ty hodnoty, které v rámci toho dopadu, které jsme stáli, stojíme, jak je vlastně poznáme. Čili to je něco, že se na ten dopad dokážeme dobře připravit. Říkali jsme si, že dobrý osobní plán rozvoje pedagoga musí sát až sem, to znamená musí cílit na dopad a vědět, jak bude vypadat, jak bude přenesen do výuky, jakými faktory se bude řídit, jak bude měřen, protože to je teprve to místo, které dává tu plnohodnotnou zpětnou vazbu. A samozřejmě do toho je možné zapojit celou šířku zdrojů informací, můžeme se pohybovat i v různých jiných fórech, sociálních sítích a vlastně mapovat to, do jaké míry je to vědomí toho, co děláme v nějaké šířce a v nějakém spektru reflektováno. Chceme a vnímáme, že v tom dopadu je hodně nutný aktivní přístup pedagoga, nejenom v tom nastavení toho kroku, že tedy vykročím a něco si nastavím, ale že zároveň musím být aktivní v tom mapování toho dopadu a v tom vědomí, že tady je ten klíč a tady je ten cíl a tady je ten smysl. Proč se to všechno dělo? Proč jsem si něco nastaval, plánoval a jsme v té finální fázi. Když jsem zmínil ten odraz na těch pracích dětí, tak nás to svedlo k tomu, že fajn portfolio žáka, studenta, to je to místo, kde by to mohlo být dobře viditelné a dobře mapovatelné, aspoň v mnoha aspektech. A samozřejmě vnímáme, že je možné se tady inspirovat v mezinárodních srovnáváních, úspěšnost, mapovat úspěšnost našich žáků, studentů a teď záleží v tom cíle třeba i v tom, jak jsou úspěšní na střední škole nebo na dalším stupni vzdělávání. To, co na závěr bych chtěl dodat, že vnímáme, že fáze dopad je vlastně zároveň výborným místem pro vyhodnocení a stanovení dalších cílů a dalšího směřování školy, pedagoga. Takže nejenom, že to tím dopadem končí, ale zároveň i něco nového začíná. Děkuji.
Tak děkuju. Tak vidíte, tak Dčko jste proto, že vlastně ten dopad je samozřejmě ta největší výzva. Jo? Tak a vidíme, že je to cyklus. Tak teď bych prosila, kdo z dalších moderátorů skupin přijde se svou troškou do mlýna a vidím, že se hlásí paní Prokopová. Naše skupina to vyhodnotila jako nejtěžší část toho všeho, jenom potvrzuje slova pana Janaty. Je vlastně velice těžké hodnotit či vyhodnocovat, když nevíme, jaký dopad naše učitelské působení bude mít na žáky či studenty do budoucna. Takže tohle to je závěr z naší skupiny. Tak, pan Lísner. My jsme si kladli otázku, co vše nám může být informací. A kladli jsme si samozřejmě na misky vah taky čas, který strávíme získáváním informací a ta efektivita, to znamená, abychom se neutestovali a neudotazníkovali a tak dále. Došli jsme k tomu, že je to spíš takové skládání mozaiky z těch různých informací, které jsou různé podle právě typu toho cíle nebo výsledku, o který v tom daném DVPP jde. To znamená, můžeme skutečně něco měřit jako nějakým testem, anebo můžeme měřit i docházku, třeba v nepovinných předmětech. Hlasování nohama je jedna ze spolehlivých metod. Ale pak jsou tady věci, které se úplně přesně změřit nedají, jako klima, to, jak děti jednají a tak dále, a což může být i takovou třeba i náhodnou nebo neformální zpětnou vazbou. A poslední věc k tomu, kterou jsme měli společnou pro všechny fáze, že jsme se vždycky snažili najít způsob, jak z vedení školy ty činnosti všechny, o kterých jsme si povídali, delegovat na, když to řeknu, trochu schematicky nižší články řízení, aby v tomto vedení školy nebylo samo, protože těch povinností má skutečně teď hodně. Tak děkuju, to je moc pěkný pojem, neudotazníkovat se, to je fakt pěkný slovo. Tak teď bych prosila, zapojí se paní Šlajchová a po ní se připraví pan Taufer. Tak já budu úplně stejná jako kolegové, i pro nás tato fáze byla nejnáročnější. Říkali jsme si, že spíš v ní postupujeme intuitivně a spontánně, pokud to není jako jasně měřitelné, to, co teď říkal pan kolega. Dokonce jsme si i řekli, že jsme smíření s tím, že to třeba nebude vidět během docházky těch dětí, těch žáků v té škole, ale že se to, jako doufáme, odrazí do budoucna, čímž vnímáme vlastně i tu vysokou zátěž pro ty učitele jako takové. Takže vlastně jsme úplně v souladu s tím, co tady zaznělo, že záleží na tom, o jaký cíl jde. Něco je opravdu snadno vyhodnotitelné, jak u žáků, tak u těch učitelů, ale víc jsme si řekli, že to úplně neumíme a že možná něco bude až v budoucnosti, ale věříme tomu, i proto to děláme. Ano, při vzdělávání musíme hledět stále dopředu a je to běh na dlouhou trať. Tak, pan Taufer. Kolegové, já budu za naši skupinu asi velmi stručný, protože jak paní Šlajchová nemůže mluvit po Luboši Lisnerovi, já nemůžu mluvit po ní, protože ona to vždycky všechno řekne. Opravdu stručně, my jsme se hodně shodli na tom, že pokud chceme sledovat dopad a nějakým způsobem ho třeba i měřit, tak je dobré využít metodických sdružení, zvlášť na velkých školách. Metodická sdružení jsou neformální strukturou, ale funkční. Takže čím větší škola, tím větší potřeba asi využít tady tohleté struktury. A upřímně, pak se nám debata trošku sklouzla spíše na diseminaci, než na dopad. Takže jsme se bavili o nutnosti sdílet informace jakoby uvnitř školy nebo uvnitř nějakých metodických sdružení. Bavili jsme se o tom, jak se zvlášť v době distanční výuky osvědčilo dělat pravidelné porady daleko častěji než normální době, v úzovkách normální. A myslím si, že to je asi všechno, co bych mohl dodat nového. Jinak všechno už bylo řečeno. Tak děkuji. Pořád máme skvělý čas. Teď se vlastně přesuneme z těch čtyřech fází
se přesuneme teď k těm konkrétním PIPům a odpovíme si na otázku nejprve, co vlastně nás mohlo inspirovat z těch PIPů, které jsme viděli a studovali, přímému převzetí do praxe. To znamená, tady už se pohybujeme na to, a co bych já zítra mohl vlastně třeba začít dělat. Tady bych prosila paní Prokopovou o výkop. No, u nás zazněla docela vtipná otázka na tady tu otázku. Může se z PIPů kopírovat? Takže myslím si, že to je to stačující odpověď, že pro naši skupinu ten PIP měl v některých ohledech velký význam. Velice kolegy zaujaly strukturované otázky při hodnotícím pohovoru, nebo se jim líbilo neformální setkávání či předávání informací při pohospitačních rozhovorech. Ale myslím si, že zda se může kopírovat, že to je nejvíc výstižná odpověď. Tak jestli můžu, tak samozřejmě kopírovat se může, protože ty příklady inspirativní praxe byly financovány z Evropského sociálního fondu a mělo by to být samozřejmost, vlastně, aby všechny výstupy, co vznikají, tak aby byly prostě plně dostupné právě pak pro šíření. Takže proto vznikaly, aby vlastně se mohlo kopírovat. Ono teda rovnou je potřeba říct, to by byla samostatná diskuze, jestli je možno vždycky jako vzít ten jeden konkrétní papír a překlopit ho do té jedné konkrétní školy, a, nebo jestli by stálo za to si nejdřív nad tím papírem udělat tu diskuzi, jak bychom to mohli využít v té naší konkrétní škole. Takže ano, kopírování je v tomto případě dokonce vítáno. Tak, prosila bych o vyjádření paní Borkovcovou. Tak my jsme hodnotili vlastně všichni vysoce tu ucelenost materiálu i ty dílčí věci, které by šly aplikovat do praxe jednotlivých škol, ale shodli jsme se na tom, že vlastně nelze ten materiál vzít a nějak překlopit do té školy, protože to bychom vlastně vůbec popřeli, vůbec tady tu diskuzi o těch čtyřech bodech, kdy má být ten plán vlastně přesně dělán, nebo uvažovali jsme o něm jako o efektivním, když je realizován v jednotlivé škole na jednotlivé učitele. Tak samozřejmě také jsme tam našli spoustu inspirací v přílohách, v té systematočnosti plánu i v tom seznamu otevřených bodů, kdy jsme se shodli, že to vlastně může být manažerskou pomůckou toho vedení školy, nejenom v plánování DVPP, ale celkově. Takže kolegové určitě si tam najdou inspiraci s vědomím tím, že mám specifika ve své škole, že tam mám svoje učitele a že musím přemýšlet o tom, jestli co bude vhodné, co se nám bude hodit a co bude efektivní. Děkuji a prosím paní Šlajchovou. Já navážu na paní Borkovcovou. My jsme měli stejný PIP, což znamená ten PIP církevní základní a střední školy z Plzně, čtyřkrokový systém podpory učitelů, a tam už to bylo konkrétní, také kolegy zaujala, kolegyně, takzvaný seznam otevřených bodů, což je vlastně takový nástroj pro ty, kteří byli v jiné skupině, jak je to příloha číslo 1, kdy vlastně každý, kdo je připuštěn v uvozovkách, píše problém do nějakého sdíleného dokumentu, co to znamená ten problém, jaký má dopady, jaký má důsledky, a vedení nebo prostě pověřená osoba se tím potom zabývá. A tohle je třeba z nástroj, který dle mého lze uchopit v kterékoliv škole. Potom tam kolegy zaujal a diskutovali jsme o tom osobní pohovor s učiteli jednou za rok. Rozhovořili jsme se o tom, do jaké míry na to máme časový prostor v těch školách, o té náročnosti přípravy a tak dále, ale v každém případě to tam bylo pozitivně hodnoceno, že by se do toho všichni chtěli pustit. Někteří by se pustili a proto tuší tu náročnost. Posléze se nám tam ještě objevila položka, kterou kdo ten PIP pročítal, tak je to duchovní podpora učitelů a žáků. Ano, je to církevní škola, ale určitě i v státních školách, třeba kdo má tu možnost školního psychologa, že
o dalších podporujících osob, tak je to zvlášť v dnešní době velmi kvitováno, ale i pro ty učitele, nejenom pro ty žáky jako takové, a na to jsou tam vlastně navázané takové ty meditační dny. No a pak jsme tam ještě hovořili dokonce o tom, že trošičku závidíme této škole podporu zřizovatele, protože tam vlastně zřizovatel jako biskupství plzeňské je vlastně ten, který se zajímá o pedagogické vedení školy. A to nám přijde naprosto výjimečné, protože víme, že zřizovatele zajímá hodně rozpočet a aby nebylo porušení nějakých právních norem a tak dále, stížnosti, ale tady opravdu konkrétně pan biskup dokonce jako se stará o tu školu i v tomto ohledu. Tak to jenom tam potom jako zaznělo, jestli pro nás je to nějaká inspirace, jestli dokážeme také uchopit. Tak děkuju. Teď je zajímavé, hlásí se nám kolegové z těch dalších skupin, protože teď se vyjádřili lidi za Českou školní inspekci, ale výborně. Takže pan Janata a po něm pan Lisner. Jenom doplním, nám teda bohužel chyběly ty minutky, protože my jsme poměrně podrobně opravdu si značili a komentovali a diskutovali o každé té části PIPu, takže jenom shrnu ten proces. Myslím si, že opravdu jsme si jako uvědomili, co funguje na jiné škole a inspirovali se tím. Byly mnohé věci, které skutečně bychom rádi převzali a byly přímo inspirativní. Zároveň vnímám, že nás to vedlo v mnohých případech k tomu, jak něco udělat jinak. Kde si zvědomuju, ano, toto, tak to je dobré, ale potřebuju to uchopit jinak, potřebuju to nastavit a naroubovat na jiné podmínky, nebo vnímám, že toto ve svých podmínkách na své škole by takto nemohlo fungovat. A zároveň samozřejmě ta čistá čerá část, kde si zvědomíme, že jsme na něco zapomněli a napadá nás, jak to doplnit, jak si uvědomit na něčem jiném něco, co potřebujeme, co nám dává smysl. Děkuju. Zdá se, že teda příště budeme muset nejdřív udělat otázky za Českou školní inspekci a pak se vrhnout na NPI, když chybí minutky. Dělám si legraci. Myslím, že podnětu máme dost, tak pan Lisner. Já nabalím právě podnět a to je, že by bylo fajn, aby byly ty příklady inspirativní praxe z různých typů škol k různým kritériím, aby se tam na tom portálu třeba nějakém každý mohl najít a nemusel plýtvat energii na dostání se do nadhledu. I když samozřejmě ten nadhled je hodně důležitý nebo může být inspirativní, ale jako na přístupnost do těch příkladů a motivaci pro ředitele, aby se jimi zabývali, je skutečně ten příbuzný typ školy. Tak já jenom připomenu to, co jsem říkala právě na počátku, že těch PIPů je celkem 80 a jsou pro každé kritérium a snažili jsme se to udělat tak, aby byly zastoupeny různé stupně i druhy škol, ale předem avizuju, že to by nebylo realistické, abychom pro každý typ a stupeň školy udělali vlastně ten příklad pro každé jednotlivé kritérium. Takže přece jenom bude potřeba zabrousit, aby střední škola zabrousila do mateřiny a vice versa. Tak a pan Taufer bude zase uzavírat, tak možná zase bude mít pocit, že mu brali lidi vítr z plachet. Ne, to není pocit, to je stoprocentní. Já kolegové jsem se přihlásil jenom proto, abych to kolečko neporušil, jinak fakt už budu jenom opakovat. V naší skupině i my jsme i nás tlačili čas už teďka při zodpovídání těchto dotazů. Omlouvám se České školní inspekci. A shodli jsme se ale na tom, že ten PIP z té Plzně, z církevní školy, základní a střední, pro nás byl inspirativní nejenom v tom textu, ale možná spíše především v těch přílohách. A možná my jsme ani v té debatě jakoby nevypíchli žádnou přílohu, která by nás zaujala více nebo která by nás zaujala méně. Prostě ty, jak to tady zaznělo na začátku, jestli se smí opisovat, tak to jsme se zaradovali určitě úplně všichni, protože některé věci byly opravdu velmi inspirativní. A to, co o čem mluvil Luboš Lísner před malou chviličkou, jestli by šlo vytvořit nějaké podobné
PIPy i pro ostatní typy škol, tak to v naší skupině jakoby zaznělo taky velmi, velmi rychle vzhledem k času, ale bylo by to fajn, kdybychom my na základních uměleckých školách se nemuseli dívat do středního odborného vzdělávání třeba. Bylo by příjemné si tam najít tu zušku, aby jsme prostě nemuseli, jak říkal Luboš, ztrácet energii na tom převádění na podmínky jiného typu školy. Ale samozřejmě to, co paní Pražáková říkala, tak to samozřejmě chápeme, nebo chápu, to je jasné. Co se týče těch dalších právě PIPů, tak my skutečně o tomhle přemýšlíme, jak dál. Přemýšlíme... Slyšíme se. Pardon. Slyšíme, přemýšleli jsme o takzvaných mini PIPech, a sice tak, že vlastně inspektoři vidí, vlastně když navštěvují školy, tak vidí právě tu dílčí vynikající praxi. A i jsme se učili vlastně ten uplynulý školní rok, se inspektoři vlastně měli takový způsob vzdělávání, kdy pracovali s takzvanými příběhy, které nějakým způsobem komentovali a rozpracovávali i na základě třeba četby teoretické literatury. Takže vlastně si připravujeme půdu pro nějaký takovou tvorbu těch mini-pipů, ale rovnou říkám, že to záleží na tom, je to časově hodně náročné a my nemůžeme, jak se říká, naše lidi uštvat, ale je to pro nás určitě velká výzva. Tak já předpokládám, že ta poslední otázka na to už vůbec čas nebyl, konec konců v té poslední skupince, kde jsem byla. Tak a teď se hlásí pan Lissner ještě k tomu, k té první, anebo už k té druhé? Ne, že byl čas. Že byl čas? Máme dva. Výborně. Tak, já jsem byla v té poslední skupince, tam už se to nestělo, tam na to bylo asi tak 10 vteřin. Takže paní, doufám, že paní Šlajchová to stihla a vykopne tedy další možnosti využití PIPů. No, já jsem taky už přiznávám, že jsem to moderátorsky nezvládla. Ještě se mi tam chyběly ty dvě minutky, ale i tak by to bylo určitě štrenk. Já jenom možná teďko, protože jsem tím pádem s vlastními kolegové z toho týmu odpluli, tak já bych jim jenom chtěla ještě veřejně moc poděkovat, že byli příkladní, inspirativní a praktičtí jako celý PIP a měla jsem skvělou skupinu, děkuju robotu Emilovi, že mi je takhle rozdělil, protože jsem to měla od mateřských škol po vysoké školy. Tak ale teďko zpátky k mému úkolu, včetně pana zapisovatele, abych nezapomněla, ten to měl se mnou hodně těžké. Vidíte další možnosti využití PIPu. Já spíš jsem tam už dávala to, co jsme někde poskládali a kolegové mi tam ještě teďko dopisovali do toho Excelu. Tak tam zaznělo zveřejnit ty PIPy někde prostě, s čímž věřím, že se počítá, ale že bychom prosili, jestli by to bylo možností nějakou filtrací, to znamená buď to po jednotlivých kritériích, samozřejmě po druhu školy a tak dále, aby to bylo jednoduše se v tom orientovat. Tak tam dokonce padlo tady v tom Excelu, jestli by třeba u toho nemohly být ještě potom i nějaké jako zpětné vazby těch škol nebo vedení škol, které je do nějaké míry využily, obsaly, jak se tady říká. A třeba si to posunuli někam dál nebo prostě ještě další vyjádření někoho, kdo už tu zpětnou vazbu má. Tak to tam je s otazníkem. Potom zaznělo, že by kolegové rádi se třeba na tu školu přímo dojeli podívat, jako nějaká stáž, nebo chceme-li stínování, nebo prostě nějakou diskuzi s tím sborem. Pokud by ti ředitelé, ředitelky byli ochotní samozřejmě je přijímat, nebo i online, ale je to zase o tom času samozřejmě. Pak ty příklady inspirativní praxe, a to určitě má NPI a Češi i dohromady nějak v plánu využít pro nějaký benchmarking nebo benchlearning, s tím teďko nebudu zatěžovat, to už asi tam potom zvládneme. Pak zaznělo, jestli ten ředitel té školy by mohl být i nějakým pro někoho potenciálním konzultantem v tom kritériu, jo, že by pomohl někomu v té škole, která... A teďko to řeknu natvrdo, dopadla prostě v kritériu a teďko vymyslím úplně jiné, 4-4 špatně. A máme příklad inspirativní praxe, tak pokud by ten pan ředitel, paní ředitelka byli ochotní, tak to by se také kolegům líbilo. A ještě zaznělo s otazníkem, že třeba to setkání dnešní jako odborný panel je velmi pěkné, ale hodně, je tam hodně těch témat.
jo, že jsme nemohli jít do té hloubky, tak třeba kdyby to bylo potom nějak úžeji zaměřené a byl by tam i ten řešitel toho příkladu inspirativní praxe, ten autor, tak prostě nějaký takovýhle formát, že by také kolegové uvítali a kolegyně. Tak to je asi, co jsme nějak stihli a omlouvám se, už jsme to úplně nestihli. Tak stihli jste toho poměrně hodně. By mě docela zajímalo, jak by to vypadalo, kdybyste na to měli třeba půl hodinky. Takže teď bude pan Liesner a pak se hlásí pan Taufer, takže on nebude uzavírat. Tak. Ne, já jsem zapomněl dát dolů ručičku. Omlouvám se. Promiň, Luboši. Jo, pohodě. Tak jaké jsou další možnosti využití PIPů? Tak myslíme si, že by to mohla být inspirace pro vzdělávací instituce, pro tvorbu vzdělávacích programů, které budou vycházet z praxe. Ne, že by obsali PIP, ale že se zkrátka poučí, jak to chodí v praxi a využijou to pro svůj vzdělávací program. Pokud je to veřejně přístupné, tak se s tím dá i pracovat na nějakém vzdělávacím programu. Další možností, jak to využít a vlastně podobným nebo stejným způsobem je podpořit tím propojení pedagogických fakult s praxí právě tím, že můžou využít tyto příklady dobré praxe, protože je tam třeba jedno z kritérií nebo jedna z oblastí kritérií se týká pedagogického procesu jako takového. Takže tam vidíme také jako možnosti využití PIPů. A potom, co mě napadlo jako moderátora, když Laďka Šlejchová říkala o tom, že neměli ředitele školy u sebe v týmu, tak my jsme měli. A teď mě napadlo, že by bylo dobré, když by existovala nějaká inspirativní setkání právě s ředitelem té školy, která je aktérem příkladu inspirativní praxe, případně i s tím tvůrcem z České školní inspekce, kde by účastníci se doptávali, a jak to teda děláte a tady tomu nerozumíme a jak to chodí v praxi a jak je to teďka po 3 letech, když už se ten příklad inspirativní praxe nějak vyvinul. Takže nějaké sdílené online setkání pro ředitele škol nebo pro management škol, možná i pro učitele, tam by bylo možné to takhle využít. Tak já děkuju, vy jste nám tak pěkně nahráli, možná, že jste se vlastně i skoro domluvili. Já ještě zareaguju na některé z těch podnětů. Tak skutečně počítá Česká školní inspekce, my počítáme s tím, že ty příklady inspirativní praxe budou zároveň zveřejněny i se systémem právě těch filtrů a nějakých kódováním, nějakými klíčovými slovy, tak aby bylo možné vyhledávat, aby právě třeba zrovna ta střední odborná škola možná se i podívala do té mateřiny prostě proto, že tam zaznamená nějaké konkrétní téma. Takže s tím počítáme. A teď vlastně, protože nevidím ručičky dalších moderátorů, ono to nevadí, možná vás něco... A ještě si teda dobře, tak pan Janata. A potom mám pro vás právě to závěrečné překvapení, které reaguje vlastně na tu vaši potřebu, kterou jste zmínili. Já jsem nechtěl přeběhnout pana Taufra, jak jsem mu chtěl dát příležitost, ale dobře nevyužil. Tak jenom doplním 2 věci. Jednak z té naší debaty vyplynulo, že by PIP mohl být takový nástroj pro evokaci, zavádění nějaké změny na škole. Prostě něco, kde ta škola nasaje, nebo pedagogové, nebo kdokoliv, kdo si to přečte, tak nasaje nějaký start, nějaké východisko. A pak teď, jak padl ten podnět k vysokým školám, tak samozřejmě součást obsahu vzdělávání ve školském managementu. Děkuji. Tak děkuju. A teď se teda dostáváme k tomu našemu bonbonku, bonusu, nebo jak se to dneska říká. My skutečně po celou dobu jsme tu mezi sebou totiž měli 2 ředitele škol, které jsou právě těmi PIPy, které jsme diskutovali. A oni dopředu počítali s tím, že je požádáme teď o to, o co požádám, tak já bych vlastně prosila paní ředitelku Chejlavovou a pana ředitele Jurečku, aby se vlastně teď, vzhledem k tomu, co po celou dobu vlastně mohli sledovat, oni věděli, že tam mají být trošku inkognito, tak aby se vlastně vyjádřili k tomu, co jim ten panel dal, případně vzal. Tak vidím paní ředitelku Chejlavovou, tak dáma má přednost. Krásné odpoledne, kolegové.
Moc děkuji za tuhle příležitost. Jednak celý den sledovat a i teď se k tomu nějak vyjádřit. Já jsem byla i součástí té pracovní skupiny F a musím říct, že bylo pro mě velmi těžké dodržet ten úkol, zůstat tajným pozorovatelem a nezapojovat se do diskuze, protože řada těch příspěvků i pro mě už v průběhu byla velmi inspirativní. A teď je otázka, kolik mám času na to reagovat, protože jsem si udělala řadu různých poznámek, tak se to odvíjí od toho, jak moc budu stručná, kolik máme času. Tak máte přibližně 8-10 minut. Dobře, děkuju. Já mám tady jenom takovou úvodní nějakou poznámku, pak mám několik postřehů k tomu, co v té naší skupině pracovní k tomu našemu PIPu zaznělo, nebo i teď v průběhu těch dalších reflexí. A i nějaké inspirace, které jste vy při diskuzích o tom našem PIPu vlastně našli, které ani my v tom třeba jsme neviděli nebo nevidíme. Já na začátek bych chtěla říct, že pro nás ten PIP vlastně vznikal jako určitý proces a v té naší skupině zaznívalo, že tak, jak je zpracovaný, včetně těch příloh, tak je to odvedený velký kus práce a pro některé kolegy, že by to mohlo být trošku jakoby odstrašující, že to je příliš vysoký cíl, že ten systém je hodně strukturovaný a pro někoho možná příliš formalizovaný. Tak k tomu chci říct, že to je výsledek skutečně té práce na tom PIPu a zejména tedy mojí kolegyně paní Dostálové a autorky, zpracovatelky toho projektu, která je tady s námi, paní Šlajchové, které vlastně tenhle velký kus práce společně odvedly. A i u nás ve škole řada těch věcí do té doby běžela a stále i po tom PIPu běží mnohem méně formálně, mnohem více jakoby intuitivně nebo prakticky. A ten projekt nám pomohl v tom, že jsme si to sestavili do nějakého systému, včetně těch různých strukturovaných dokumentů. Zároveň nám přinesl hrozně zajímavý aha efekt, který já jsem teď pozorovala i v té naší společné diskuzi, že velká řada věcí se ve školách v oblasti profesní podpory pedagogů děje. My jsme sami po uzavření toho projektu byli vlastně překvapení, co všechno děláme. A když teď jste vy společně o tom PIPu diskutovali, tak vlastně zaznívalo, že taky řadu těch věcí ve školách děláte, jenom to třeba není takhle strukturované, jsou to nějaké dílčí jednotlivé aktivity. A pokud jste došli k tomu, že byste rádi nějaké věci kopírovali nebo si půjčili, jak zaznívala ta hlavní otázka, zda kopírovat je povoleno, tak jednak je tak ten projekt nastavený, takže už jste dostali odpověď, že to je přímo vítáno. A já mohu říct i za nás, že my budeme moc rádi, že ta práce bude užitečná a k dispozici. A pokud by jsme mohli být užiteční i nějakým sdílením ve smyslu teda nějakých konzultací nebo prostě jenom kolegiálních rozhovorů, tak za to budeme rádi. Teď ty inspirace možná. Někteří, nebo jeden pan kolega vlastně, který tady i na začátku lektoroval, pan zástupce z přírodní školy, se zmiňoval o tom, že mu přijde velmi zajímavý ten nástroj, ten dokument sdílení analýzy potřeb a ptal se, jestli s ním pracujeme i na úrovni rodičů a žáků, tak odpověď je, že tak odvážní jsme ještě nebyli a pro mě to je ale inspirace, že možná i touhle cestou bychom se třeba v nějakých dílčích tématech mohli vydat. To nás samotné nenapadlo, takže za to inspiraci teď děkuju. Pak je pro mě zajímavé, jak pracovat s ohodnocením pedagogů na základě toho jejich profesního rozvoje. My s tím zase pracujeme nějak intuitivně, ale ne úplně systémově, tak to je pro mě další inspirace. A třetí inspirace je možná ještě zase strukturovanější a propracovanější práce s tím dopadem a s vyhodnocováním toho dopadu opravdu konkrétně na práci žáků, což my zase děláme jako nějak prakticky, ale
nesledujeme to úplně systémově a to je zajímavá věc. Tak a nějakým postřehům a vůbec k tomu, co se u nás dělo po nastavení toho PIPu, protože víte, že tady vznikal před už nějakou dobou. U nás ve škole od té doby přišlo několik zásadních výzev. Ta první, která se týká vedení, je to, že ten PIP ještě vznikal, když ředitelkou byla moje paní kolegyně a předchůdkyně. A po uzavření toho PIPu, tak teda došlo ke změně vedení. Já jsem v uvozovkách začínající ředitelkou, takže to je samozřejmě trošku nová situace v té organizaci. A pak mě jako začínající ředitelku přišel do cesty, stejně jako vám všem, koronavirus a vlastně celá ta výzva, kterou to znamená pro české školství. Takže tyhle ty dvě situace jakoby objektivní se u nás ve škole změnily. A koronavirus nás možná v tom společném postupu a vzdělávání trošku taky nakopnul, je to určitá výzva. My dlouhodobě jsme pracovali s tím, že se kolegové vzdělávají nebo rozvíjejí, jakoby jsou tam dvě části, je tam jejich individuální rozvoj, to znamená i ten výběr toho dalšího vzdělávání si každý volí sám, v tom je poměrně velká svoboda a velká jakoby volnost pro jednotlivé pedagogy, ale zároveň jsme vždycky vyhledávali oblasti, kde potřebujeme nějaký postup dopředu společně jako tým. Většinou to bylo u věcí, které jsou pro tu pedagogickou práci společné, to znamená v práci se třídou, v oblastech inkluze, komunikace s rodiči, v prevenci a zhruba v těchto oblastech témat. A koronavirus a distanční výuka přinesly, tak jak tady zaznívalo vlastně na začátku, úplně nový další balík věcí, které jsme potřebovali všichni společně jako celý tedy tým. To znamená nové metody, organizaci práce, hodnocení žáků, ty technické dovednosti. Takže v těchto věcech jsme znovu našli nová témata, která jsme potřebovali nějak posilovat a rozvíjet se v nich jako sborovna. Ta forma, pořád pokračujeme ve škole v tom nastavení, že mají kolegové svoje portfolia, vedou si plán pedagogického rozvoje a máme společně osobní pohovory. Tady zaznívala otázka, jestli nebo jak moc je to časově náročné. Je to časově náročné, ale my jsme vlastně dospěli k tomu, že jednou ročně je málo. Zase k tomu přispívá i teď to období distanční výuky, kdy je poměrně nebo toho dlouhého času posledního roku, kdy mnoho té komunikace běží online. A pro mě jako ředitelku se ztratilo taková ta běžná denodenní komunikace s kolegy na chodbách tím přirozeným způsobem. Takže o to víc jsme došli k tomu, že potřebujeme se potkávat cíleně, a že i ty osobní pohovory budeme dělat dvakrát v roce, jednou než ten školní rok vypukne a pak někdy kolem pololetí jako v takovém mezičase. Takže to je větší ještě výzva pro teda tu časovou organizaci, ale teď jsme zrovna v procesu, kdy máme to pololetní hodnocení a ty rozhovory. Zazněla tam otázka, nebo mluvili jsme o tom, jak se daří třeba sdílení toho rozvoje mezi jednotlivými kolegy. Musím říct, že i u nás tohle nejlépe běží přirozeně, takže si to sdílejí mezi sebou kolegové navzájem v nějakých ve dvojicích menších skupinách. Snažili jsme se dělat trošku víc jako strukturované sdílení zkušeností z nějakých dalších vzdělávání a podobně, vytvořit proto okno v rámci porad nebo vytvořit proto okno v rámci nějakých setkání. A to zatím je takové poměrně dost rozpačité, protože mají někteří dojem, že to je příliš náročné a netroufnou si třeba odprezentovat ty věci tak, jako to udělají přirozeně v rámci toho běžného kolegiálního sdílení v nějakém nejbližším kruhu. Ale snažíme se o to nějak to dál podporovat. A co se daří ale poměrně dobře, tak je sdílení
našich kolegů s kolegy z jiných škol. To znamená, inspirujeme se navzájem k zapojování do různých sítí kolegiální podpory. Sami jsme v rámci projektu k metodě FIE třeba takovou nebo centrem kolegiální podpory byli a naši kolegové se zapojují do takovýchto sítí a často mluví o tom, že je pro ně výborné to sdílení zase s kolegy z jiných škol, protože mají i nějakou jakoby reflexi, porovnání toho, jakým způsobem pracujeme my, jak ta situace vypadá jinde, nějaké impulzy zase odjinud. Zkoušeli jsme pracovat nějak systematičtěji v těch posledních dvou letech se supervizí. Osvědčila se nám supervize individuální pro konkrétní pedagogy v nějakých prostě klíčových bodech jejich profesního rozvoje. Úplně se nám zatím nedařilo pojmout dobře supervizi skupinovou, protože ji většina kolegů vnímala spíš jako časově zatěžující, viděli tam víc teda jakoby ty nevýhody té časové zátěže než ty výhody toho sdílení, ale naopak jsme přesunuli víc toho společného času právě k těm našim takzvaným meditačním dnům. Já k tomu možná řeknu, to je dlouhodobá věc v tradici školy, kdy to byly opravdu dny nebo půdny, čas zkrátka vymezený pro osobní, duchovní, možná psychohygienický rozvoj a to well-being našich pedagogů. A my jsme to postupně ještě rozčlenili, že děláme meditační dny a metodické dny, kdy ty první jsou zaměřené, tak jak už jsem říkala, a ty druhé víc na právě tu pedagogickou práci. Takže ze supervize jsme přešli víc jakoby ke sdílení a společnému hledání teda rozvoje té pedagogické práce v těch metodických dnech. A poslední věc, kterou jsem si poznamenala, zaznělo tady, že je pozitivně vnímáno nebo bylo zpracovateli toho PIPu naše spolupráce se zřizovatelem a jeho zájem o pedagogické vedení školy. Tak to bych ráda doplnila, že tady ta spolupráce je opravdu velmi dobrá. Je to tak, že zástupce nebo hlavní náš zřizovatel přímo, pan biskup Tomáš Holub se s námi podílí na těch různých meditačních dnech. V podstatě je zapojený v některých aktivitách školy a zřizovatel biskupství plzeňské teď i v posledním roce realizovalo vlastně takový velký průzkum ve svých školách, nejenom v naší, ale i v ostatních církevních školách v Plzni, s cílem vytvářet nějakou další koncepci rozvoje svých škol, což považuji ze strany zřizovatele za velmi jako aktivní a smysluplný přístup. Tak tolik asi moje postřehy k dnešku a jsem tady k dispozici, pokud byste se ještě chtěli na něco ptát. Já děkuji. Ještě se zeptám na to, protože tu zaznívalo, jestli je možné se inspirovat. Tak když si představíme, že třeba bude další vlna takzvaných šablon, které mimochodem také byly hodně chváleny, tak se může stát, že v téhle církevní škole a pak i v té druhé, jejíhož pana ředitele vyzvu ke sdílení za chvilinku, takže bude fronta a pořadník na to, aby tam mohly školy chodit na výměnu zkušeností, takže už na to laďte notičky, ať to všechno zvládneme. Ne, příkladů budeme mít minimálně 80, takže jistě si školy někoho najdou. Tak děkuju, paní ředitelko. A teď bych prosila pana ředitele Jurečku, což je pan ředitel z té střední školy polytechnické v Olomouci, což je zástupce toho druhého PIPu. Takže dobrý den, já vás kolegyně, kolegové zdravím. Je fajn, že jsem se tady toho mohl zúčastnit. Je dobře, že jste měli možnost vidět tu naši práci a že si s ní nějakým způsobem minimálně myšlenkově pohráváte. Co se týká těch dotazů nebo nějaké další spolupráce ohledně realizace toho vzdělávání DVPP, pokud se
pokud se budete inspirovat na naší škole, určitě my se určitě nebudeme bránit žádné pomoci, žádnému dotazu a určitě rádi vyjdeme maximálně vstříc. Co se týká toho materiálu, tak on už přece jenom je nějakou dobu starý. My už jsme se posunuli dál. Já bych k tomu měl jenom několik takových možná poznámek. Jak jsem poslouchal to dnešní povídání a ty myšlenky, které tady tak různě lítaly vzduchem, tak chtěl bych asi říct tolik. Myslím si, že určitě je velmi dobré systematizovat další vzdělání pedagogických pracovníků na jednotlivých školách i ve školství jako takovém. Určitě ano. Jak to udělat, to je velmi problematická otázka, protože na každé škole něco funguje jinak, takže je to dost individuální záležitost. Nicméně jako celek si myslím, že to určitě smysl má. Pokud můžu říct nějaké postřehy z naší školy, tak my jsme se nějakým profesním rozvojem pedagogických pracovníků začali zabývat už před mnoha lety a všechno to mělo nějaký svůj vývoj. Nic nejde zlomit přes koleno, všechno nějakou dobu trvá. Má to své pozitivní i negativní stránky. Já jsem zástupcem středního učňovského školství, to znamená, že naše škola je hlavně řemeslná, jsme poměrně veliká škola, která tady je v Olomouckém kraji, jsme největší školou tohoto typu u nás. Z toho pohledu taky vyplývá, jak je postavený ten náš PIP, protože tím, že jsme odborná škola, máme několik, jak bych to nazval, druhů pedagogických pracovníků a v podstatě všichni naši pedagogičtí pracovníci, všichni učitelé i vychovatelé se do toho svým způsobem zapojili. Tím, že se tou cestou zabýváme už poměrně dlouhou dobu, tak má určitý vývoj. Já bych chtěl říct, že díky tomu, že jsme se zapojili do tvorby profesních portfolií a do tvorby systému rozvoje vzdělávání pedagogických pracovníků, takže jsme díky tomu získali spoustu dalších benefitů, o kterých jsme vůbec netušili, že s tím budou spojeni. Jeden z těch benefitů je to, že jsme nějakým způsobem vytvořili systém, který sdílíme se všemi našimi pracovníky. Všichni naši pracovníci jsou schopni ho nějakým způsobem ovlivnit a to způsobilo, nebo to má následek ten, že pracovníci naši začali být aktivnější, než třeba byli předtím. Začali víc spolupracovat spolu. Začínají hledat různé nové cesty, které by nás předtím vůbec nenapadly. Takže proto já si myslím, že tvorba něčeho takového má obrovský smysl a význam. A pokud se školy tou cestou dají, tak ještě poznají, co všechno je čeká, co vůbec nečekali, že je na té cestě potká. Co se týká toho našeho konkrétního PIPu, všichni jste měli možnost si ho přečíst. Já bych se tam dotkl několika bodů. První bod je ten, my děláme to ústní jednání, nebo to probírání, ten motivační pohovor, děláme s každým pracovníkem. My těch pracovníků máme poměrně dost. Celkem se to týká zhruba nějakých 80 lidí. Takže my jsme zvolili variantu, předtím jsme začínali s variantou, že uděláme dva pohovory za rok. Přešli jsme na variantu jednoho pohovoru za rok, protože prostě v našich fyzických silách není to množství zvládnout.
Musel jsem delegovat pravomoce, takže v podstatě ty pohovory děláme po úsecích, zasahují do toho metodické komise, zasahují do toho i jiné struktury, které tady máme vytvořené ve škole. Zajímavé na tom je, že kromě toho, že to vzdělávání se týká přímo těch pedagogických pracovníků, to znamená, že každý pedagogický pracovník si má možnost to vzdělávání nějakým způsobem regulovat sám, tak tím, že naši pracovníci na tom začali přemýšlet, začali více spolupracovat, tak z toho vznikly požadavky i na vzdělávání sborovny. Takže třeba šablony my jsme hodně využívali teďka na vzdělávání sborovny, protože vznikly témata mezi našimi pracovníky, které bylo potřeba řešit. A ty byly napříč vlastně všemi našimi pedagogickými skupinami. Takže myslím si, že to, že jsme se tou cestou dali a ještě máme dlouhou cestu před sebou, takže otevřelo opravdu naší škole nové obzory a tak, jak moje předřečnice povídala o tom, že se snaží síťovat školy, že se snaží spolupracovat i s ostatními školami, tak to je třeba další věc, kterou nám vlastně tady tohle z toho umožnilo. My se snažíme realizovat spoustu projektů, kde je zapojeno i spousta jiných škol. Vytváříme síť, nebo vytvořili jsme například síť metodických kabinetů, odborných metodických kabinetů, což v Olomouckém kraji bych řekl, že je takové specifikum, taková zvláštnost v rámci implementačního programu ICAPu. A teď v druhé vlně nebo v druhé části, v druhé projektu ICAPu to rozvíjíme a spolupracujeme dál. Byla tady řeč i o Erasmech. To je taky velmi důležitá a zajímavá věc, protože děláme Erasmy jak pro žáky, děláme Erasmy pro pracovníky a opravdu to sdílení zkušeností je velmi důležité a velmi motivující pro rozvoj kohokoliv. Takže my to kvitujeme opravdu s velkým povděkem, ale zase nám to přidalo neskutečnou práci. Ale my teda děláme rádi. Takže já bych to shrnul tak, že děkuju za to, že jsme mohli se účastnit tohoto setkání, děkuju za to, že jsme se mohli účastnit tvorby toho PIPu a když kdokoliv bude cokoliv potřebovat, určitě se nás může obrátit. Děkuju. Tak děkuji panu řediteli. Tím vlastně jsme 5 minut před koncem naplnili program. My už pro vás vlastně žádná další překvapení připravená nemáme, ale každopádně vám chceme poděkovat za pozornost, za to, že jste s námi vydrželi až do konce a teď máme těch posledních 5 minut. Takže můžete se na něco případně zeptat a nebo se můžeme vyjádřit ještě k otázkám v chatu, které jsme nestihli vlastně ráno. Tam byly otázky k prezentaci pana Matury, tak jestli někdo z vás, kdo ty otázky položil, tak jestli se třeba chcete ještě k ním vrátit a využít toho, že jsme tu všichni pohromadě. Klidně začněte mluvit, ten, kdo by chtěl, protože já nebudu vidět asi všechny ručičky, pokud se někdo bude hlásit. Tak já teda to využiju, že se zatím asi nikdo nepřihlásil a myslím, že zajímavá otázka byla, protože ona se týká také kritérií kvalitní školy a sice oblasti 1, to je vize a koncepce školy, tak já panu Maturovi přečtu dotaz. Pane kolego, děkuji, opravdu výborné postřehy týkající se učení dospělých. Mohl byste říct si něco k vizi, k ní směřujete a o tom, jak jsou do ní zapojení kolegové, učitelky a učitelé? Vize může být něčím, co sítí spolupráci a společné potřeby, včetně učení.
ale nevíme, jak to vidíte vy. Děkuji, Petr K. Tak doufám, že jsem pana Maturu moc nepřivedla k nějakému šoku, ale máte jenom 3 minuty, takže v pohodě. Děkuji. Já jsem se snažil na většinu dotazů odpovědět, tenhle jsem přehlédl, takže jste to trefila v chatu teda. A vize školy u nás zase se vychází z toho, že se můžeme hodně vidět v rámci kolegia, je nás málo. A nositelem vize je zakladatel školy, zřizovatel a současně ředitel školy, který stále je aktivní u nás. Takže zatím vlastně ta vize se zaprvé je docela stabilní, protože škola je 23 let na světě, teď už to bude víc, já jsem se už úplně, to už bude skoro 30 let, pardon. Takže budeme mít 30 let a víceméně pořád stojí na stejné té vizi, která se tím, řekl bych, trošku ověřuje, že to funguje. A to je teda velká participace žáků na té výuce, je to nějaký podmínkový systém, který, ono tady zaznělo na začátku, že jsme alternativní škola, já si to úplně nemyslím, který má alternativní prvky, ale zároveň využívá dost prvků klasických a považuje za důležité. A současně je to ten třetí pilíř té vize je aktivita žáků venku, mimo tu budovu, kterou jsem už i zmínil. A vlastně přibližování té vize kolegům, kteří přicházejí nově, tak funguje zaprvé na tom kontaktu se samotným nositelem vize, zřizovatelem, zakladatelem, panem ředitelem Tichým a zároveň i v té kolegiální podpoře, protože my vlastně na škole učíme 2 absolventi té školy a tím, jak si i tu vizi jsme schopni, nejenom my, teď samozřejmě další kolegové, ale jak si my neseme dost bytostně v sobě a řekl bych, že i to pomáhá. Jinak těmi 3 body jsem tu vizi víceméně shrnul. Určitě pan ředitel třeba sepsal řadu už teďkon publikací, knih, které komentují i tohle téma, takže tam se lze dočíst víc detailů, nebo v našem školním vzdělávacím programu víceméně ta vize je vtělená, takže tam bych odkázal, abych to neprodlužoval. A jinak děkuju za tu otázku. Určitě ta vize je nositelem i toho úspěchu, zapojení kolegů a jejich dalšího nějakého rozvoje, takže rozhodně to tam patří. Asi tak. Tak děkuji za vaše vyjádření a jsme v 15.20, čili jsme přesně teď na té hranici, kdy náš program může skončit, ale já přece jenom ještě se zeptám zejména kolegů z Národního pedagogického institutu, jestli za vás zaznělo všechno, co zaznít bylo potřeba. Tak pan Lissner kýve, paní Šimonová také kývá, pan Jana kývá, tak já bych ještě vás poprosila všechny, jestli byste si nakonec zkusili zapnout kamerku a pojďme si se pozdravit na závěr, rozloučit a moc vám děkuji za aktivní účast a jinak vám pošleme ještě zaprvé odkaz na úložiště, kde uvidíte ty prezentace, uvidíte ty poznámky a potom i evaluační dotazníky, abychom mohli podobné programy připravovat zase ve vyšší kvalitě, protože víme, že profesní rozvoj je cyklus, takže vlastně se rádi poučíme z těch dalších podnětů. Takže mějte se pěkně a těším se zase někdy na shledanou.